Hoshigami Ruining Blue Earth je hra na PlayStationa. Má to 200 mega, takže to nebude nic úplně obrovského. A očekávám něco 100% japonského. Ale ještě si budu muset asi trošku poladit v obraz, protože to mám trošku rozladěný, ale nevím teda, jestli tam budou nějaký pruhy někde. Atlus, to vypadá na nějakou plošinovku, ale na PlayStationu asi těžko. O, plynulý video. No jo, a je to tady. A ani tam nejsou žádný černý pruhy, takže já se normálně jenom přisunu asi. Takhle, počkat. Takhle. Je tam nějaký černý pruh. Už jsem pod něj zajížděl, ale to je blbost. Jo, není, no. A tamhle vpravo je mezera, ta se mi nelíbí. To taky musím opravit. A to by s tím muselo jít hejbat. To asi... asi opravím. Tak, teď je to perfektní. Ještě trošku blíž. Budu sice kousek od kraje, ale to je v pohodě. No, takže já jdu na to. Start. Nějaký volby. Nějaký složitý volby, že se to musí nahrávat. No jo, vypadá to Final Fantasyovsky. Rychlost kurzoru, rychlost zpráv, navigace. Zapnutá. Počkám, to chci zpátky kolečkem. Vibrace nezajímají, zvuk stereo, takže zpátky. Tutoriál. Ježišmarja. O čem by si chtěl něco vědět? Skilly, elementální, duchové. Coinfagm. Mercenary, Tower of Trial, Battle System, organizace, nápověda, ježišmarja. Tak to já radši nechci vědět nic. Sice to má 200 mega, a určitě, teda když to má 200 mega, že by to bylo 2D. Dáme si teda novou hru. Na všechno nepřijdu, protože se k tomu ani nedostanu. To už vím, jak to dopadne. No, mám se pomenovat. To vypadá jako video, anebo efektní titulky. 3000 let po uzavření nějakého paktu mezi elementálema a lidma. Nějaká starobylá duše něco začala dělat nějaký problémy. Ixia. Takže tohle je nějaký Ixia kontinent. Království Nightveltu, ježišmarja, teď jsou všechny nějaký úplně neznámý věci. Království Grauldu. Valaimiam Empire. Tak je to video. Takže to bude 100 mega video. A hra bude mít 100 mega. To budou nějaký piškvorky, ne? No, tak tenhle ten útočil na tamtoho. Takže tenhle plešou nezlej. Zabít. Reuper. Takových úplně nových názvů, který jsem v životě neslyšel. Tohle vypadá 3D, jako záznam ze hry. To jsem teda zvědavej. Tam zvedli nějaký daně. To je parchant, ten plešoun. Okamžitě ho vypráskám z toho červeného území. Žádný zvyšování daní nebude.
Rok 3045, jenže to je nějaký neo-Ixianský rok. Nový Ixianský rok asi. Valheim porušil mír. Valheim. To je ten červený. On si dovoluje a ještě porušuje mír. A pak jsem se do toho vložil já. A teď začínám. No, vypadá to 3D, ale nevypadá. Hej, Lemieri. Tenhle Reuperl. To jsou názvy zase. To bude ten Reuperl. Že jo? Jo. Pozvánka do hradu může znamenat, že je to z Reuperla. Nějaký vůdce příkazu Danante. Stráží Nightveldu. Víš, proč by nás chtěl vidět? Jsme jenom žoldáci. A on má nějaký problémy s posláním pošťáka, aby nás našel. My jsme ty, co zachrání svět, takže samozřejmě poslal pro nás. Ale je pravda, že žoldáci udělají cokoliv za prachy. A tohle království není s nima moc v pohodě. Takže on se bojí. Taky jsem slyšel, že valamiánský vládce, nebo empire, to je to území, ne, se připravuje na vpád do Nightveldu. Já ho spráskám, puste mě na něj. Ani mě nemusí zvát a říkat mi to, že to mám dělat, a to udělám zadarmo. Každopádně nemyslím si, že je to návštěva jen tak, sociální návštěva, jak se to může přeložit. No prostě na pokec, nebo zdvořilostní, nebo nějaká taková. Myslím, že to zjistíme, až ho potkáme. Jo. Ale tak ono je to 3D, ale je to nějak zaseklý na tenhle izometrický pohled. Zřejmě. Jdeme do Auskáslu. Do hradu, který se jmenuje Aus. Reuperl. To je on. Vítejte, já jsem Reuperl. To se asi takhle číst nebude, to je nějaký Roper. Roperl. Velitel Order Danante. To asi nebude příkaz Danante. To bude nějaký odboj, nebo a to je blbost. No prostě nějaký velitel tohohle toho Ordra of Danante. No. A já jsem já. A vypadám teda jako Cloud z Final Fantasy. Ale... dobře. Můžeš nám říct, proč si nás sem pozval? Slyšel jsem o vás dvou hodně. Trochu mladý možná. Ale... asi dobrý. A hlavně ty, Lemrej. Ta Lemra, on chválí tu Lemru a ne mě. To je drzost. A dlouho vlasatej žoldák, který přišel do Nightveldu před pár lety. Nes oštěp, s tím chci bojovat já. A neměl žádný slitování. Stalo se pár věcí, které z tebe udělali blbce. Cože? Ne, z tebe ne, ale z toho Order of Danante. Oni z něj dělají blbce někdo. A to je jedno, já chci zabít tam toho Valheima, nebo jak se jmenuje. Lemra. Na to nemá slova.
Nelíbí se mi, když lidi mluvějí o mý minulosti. Jdeme. Tady jsme skončili. Asi ještě budu vybírat. Poslechnem si, co chce říct, anebo jasně, máš pravdu. Tak normálně bych dal, že si poslechnu, co chce říct. Ale já se s ním nechci vybavovat, já chci všechny spráskat. Hlavně toho Valheima. Takže jasně, máš pravdu, jdu pryč. A on mě stejně nepustí a stejně mi to řekne. No i to říkám. Počkejte, to bylo nedorozumění. To nebylo o vaší minulosti, nebo o tvojí. Já jsem tady, abych za to byl zodpovědný. Musíte poslouchat. Musíte mě poslouchat, jako poslouchat to, co řeknu, ne, poslouchat mě. Vyvolal jsem vás sem, abyste mi pomohli. Dostali jsme informaci, že Valheim porušil mír a míří na Nightveld. Jejich cíl je starobylý město Lardelu. Naše armáda se ještě nespamatovala z minulý války proti Valheimovi. A proto jsme poslali většinu našich jednotek, včetně oddílu Order Danante, to bude asi oddíl Danante, do Lardelu. Ale je tady problém. Oni taky poslali nějaký oddíl do Tower of Wind, který je na severo, v severním Nightveldu. Ale když si představím rozdíl mezi vojenskou sílu mezi Nightveldem a Valheimem, tak si nemůžeme dovolit rozdělit naše síly na dvě části. Naštěstí jsme dostali zprávu, že velikost toho oddělenému oddílu toho Valheima je malá. Co bychom rádi udělali? Vést nějaký oddíl do jako rezervu na obranu Tower of Wind. To je osobní požadavek jeho výsosti. Bych měl dodat. Hele, ty vaše výsosti, abych je neproplesl. Buď, ať za mnou přijde a řekne, ale prosím tě, já jsem tak neschopnej, tady ti zaplatím, udělej to prosím tě pro mě. A ne, že si bude sedět někde na nějakým trůnu a bude si tam rozkazovat, abych já skákal, jak on chce. To teda ne, abych ho taky neproplesl. Zajdu za tím Valheimem a pak ještě za tímhle. Nemůžu říct ne králi, no to určitě ne. Děláš si srandu? Jo, to bude moje odpověď. Možná jsme žoldáci, ale nejsme vojáci. Nedám můj krk nikomu. Ani králi. Tak to je správný. Krom toho, nemáme žádnou zkušenost s otevřenou válkou. To je sebevražda. Rozumím, co se mi snažíš říct. Ale pamatuj, že tvůj domov bude další cíl, pokud Tower of Wind padne. Slyšel jsem o několika městech, které byly zničeny jejich invazí. Krom toho, pokud Nightveld prohraje válku, tvůj život bude v rukou Valheima. Já furt čekám, kdy mi nabídnou nějaký bohatství. A ne, že na mě půjdu psychologicky. Máš pravdu. Nemůžu dovolit, aby se to stalo Disoalu. Dobře, udělám to. No a prachy nikde. A hele, tady máš 10 000 peněz jako váleční výdaje. Navíc
Dám ti nějaký vybavení, peníze, věci, aby ses připravil na boj. No to už je jiná řeč. Taky pošlu 8 žoldáků pod tvoje velení. Pokud si budeš myslet, že jejich úroveň je adekvátní, vytrénuji je v Tower of Trial. Čekaj, já nechci hrát za nějakých 8 mamlasů, chci hrát sem za sebe. Když vlezeš do věže, sleduj nebo následuj stejnou proceduru, jako když vlezeš do města. Když seš v... Jasně, tady mi to vysvětluje, že když vlezu do nějaký oblasti na světové mapě, kde je ta věž, zmáčknu trouhelník, abych se dostal do menu a vybral Tower Command. To je všechno. Hodně štěstí. Tak teď jsem v Disoalu. Hej, Lemro. Co je asi tohle? Tin. Opravdu jdeš bojovat do války? Jo. Neumři, dobře? Co to říkáš? Samozřejmě, že neumřu. Opravdu? Jo. Vrátím se zpátky, to je jistý. Tak, až se vrátíš. Co to bylo? A nic. Každopádně, slib mi, že se za mnou stavíš, až to tam vyřešíš. Budu čekat na tebe. Hned tady. Ať se děje, co se děje. Dobře? Dobře. Slibuju. Musíš dodržet svůj slib. Naštvu se, pokud ne. Až se vrátím. Tak. Se za ní stavím, no. Outskirts of Aus. To bude nějaký okolí toho Ause, ne? Toho hradu. Asi ta mapa světa. No, ne, to nevypadá jako mapa světa. Co tady je? Já nic nedělám. Jsi tady cvičej, nebo co? Dáme si přestávku. He. A pořád na tebe nemám, Lemro. Máš potenciál stát se silnějším jak já. Seš můj učitel, když jde o boj s mečem. Není žádný způsob, jak tě můžu porazit. Proč seš furt ten žoldák? Tohle není život, který by si měl vést. A pokud se něco stane tobě, Tin bude smutná. Ale no tak, nezačínej s tím zase. Bojovali jsme společně celou dobu. A Tin... S tím nemá co dělat. Dobře. Ale ty nestárneš, že ne? Vypadáš pořád stejně, jako když jsi začal mě učit.
Jenom si z toho nevšim, to je všechno. Víš, děti rostou rychlejš než dospělí. Co se otravová, teď tady řešíme věci důležitý. Lemro, nějaký žoldák. Viděl jsem Valaima a jdu na něj. Jo, valaimskou armádu jenom, aha. On tam asi nebude. V sejtanských kopcích. Zrovna před náma. Díky. No, konečně někdo dělá svoji práci správně. Přijde, řekne, hotovo. Poslouchej mě. Od teďka to nebude stejný, jako jsme to dělali vždycky předtím. Jako když jsme byli bodyguardi. Tohle je skutečná válka. A budeme bojovat proti profesionálním vojákům. Jeden neopatrný pohyb a jsi mrtvej. Naučím tě základní pravidla, který by si měl následovat v boji. Ale pokud to už umíš, tak není potřeba, abych ti to vysvětloval. Co myslíš? Asi si to poslechnu, no. Můžeš mi to říct? Jo. Za prvý, když organizuješ svůj útok, ne, útok svýho týmu, naplánuj strategii podle toho, jaký nepřátelé tam jsou. Mysli na to, jak se budeš pohybovat, jak se tvůj tým bude pohybovat po bitevním poli a kdo bude bojovat proti kterýmu nepříteli. Podle toho, jak rozmístím jednotlivý bojovníky. Jakmile začne boj, zkontroluj každého nepřátelského. Zkontroluj pohyb každého nepřátele a jeho vzdálenost útoku. Když můžu nějak volně hýbat kurzorem v nějakým módu, přesuň kurzor na nějakou postavu, ale nevím, jestli myslí mě nebo nepřítele. A zmáčím kolečko, aby si zjistil, jo, jak daleko může jít a čtvereček pro to, jak daleko může útočit. Taky můžeš zmáčknout křížek, aby si viděl jeho status jako vybavení, prachy a skilly. Ty coiny to bude asi něco jiného než prachy, když kdo ví. A během toho, co je ten status zobrazen, zmáčkni select, aby si zobrazil kurzor. Můžeš hejbat kurzorem a zmáčknout X, aby si získal víc informací na cokoliv ukážu. A taky je tady hodně různých typů nepřátel. Některý na tebe můžou naběhnout, zatímco ostatní stojí, dokud k ním tvůj tým nepřijde. Nebo někdo z něj. Je velmi důležitý naučit se tyhle charakteristiky, jejich charakteristiky, rychle, jak jen to je možné. Můžeš ignorovat nepřátelé, který pořád stojí, dokud se tvůj tým nepřiblíží. Pokud bitva začne být nepřehledná a nemůžeš říct, která postava je tvůj nepřítel, zmáčni R1, nebo drž R1, a to označí nepřátele červeně. Aby si zjistil nějakou iniciativu příkazů, drž L1. Začíná to být nějaký komplikovaný. Každá postava byla zobrazena. Červená znamená nepřítel, modrá znamená tvůj týmový člen v pořadí s číslem, který určuje, v jakém kole je. Potom, když porazíš nepřátele v útoční části, někdy dostaneš věc, kterou nepřítel měl. Můžeš dostat zbraň, brnění, nějaký
nějaký věci, jako, já nevím, přívěšky, nebo jak se to může, no něco takového, nějaký přívěšky třeba, coiny zase, a nebo manuál dovedností. Vypadá to jako, že máš větší šanci získat věc, pokud je tam velké množství zásahů v tom boji. Slyšel jsem, že typ věci, která záleží na počtu zásahů taky. Aha, takže čím víc jim naklepou, tím lepší věc dostanu. Pokud nepřítel má něco, co chceš, použij... Cože? Pokud nepřítel má něco, co chceš, použij útočnou session. Ale musíš mít na mysli, že je to extrémně nebezpečný. Aby na mě zaútočili během toho, co jsem v klidu, tak nevím. Nemám být moc nenažranej a vybrat si cíl pro útočnou session, na který mám dost času, nebo co? Nebo dopředu hodně. A nakonec boj končí, když nějaký velitel tvýho týmu, momentálně jsi to ty a já, jsou poraženi. Takže dávej bacha. Tak, to je všechno. Chápu. Díky, Lemro. Myslím, že jsem to pochopil. Pokud potřebuješ víc informací, mluv s mým kámošem LRO v tutoriálu. Dostaneš se tam přes option. Dobře. A teď se postaráme o ty Valaimiany. Kapitola první, Styr. Aha. To je dobrý, teda tamhle je tower. Počkat, tady mi říkali trůhelník. Město, můžu si zorganizovat armádu. Data, option. To jsou data. Aha. Tak asi to uložím, kdyby mě hned zabili, abych nemusel tohle všechno dělat úplně znova. Občas taková hra je. Sice úplně nečekám, což je 25 minut. No jo. A ještě jsem vůbec nic neudělal. Kolik se tady, jak se to, kolečkem, tady se vracím kolečkem, já jsem zvyklý na trůhelník. Takže to jsou data, podíváme se, vybavení. Ježišmarja, nás tady je. Ježiš, to jde ještě dál, jo. Už. O jednoho víc, takže já se podívám na sebe. Krátkej meč. Koužený brnění a nic. Síla, jasně. Něco známého tam vidím. Váha 34. Životnost 182. Coiny. Počkat, podíváme se na coiny. Nejdřív skilly. Žádný nemám. A tam mám nějakou pomoc. Amu pomoc. Díváme se na coiny. Ježišmarja, co to je? Sakra. Tady je toho nějak hodně. M, C, P, C, P, C, R, C, R, N, G, A, O, E, S, R, POT. A, O, E, to bych chápal. Ale co to dělá tady? Jako, ale to asi nebude. To normálně bývá jako oblast, do který útočím, jako zraňuju, nebo má dosah zranění. No zkrátka tady nic není, ale vypadá to dost promakaně teda. Věci, zbraně. Protože tady mám 150 zbraní. Sekera.
to mám všechno u sebe. Snad ne, ne. Brnění. Jak já zjistím L1? Ne, to je stránkování asi. Nějaká roba. Discardnout. To můžu jenom zahodit. To je ten coin. Gaiga 20 CPC lomeno 20 CP. Sakra. Síl. Nemám žádný síly. Item. Oživovací semínko. Manuál. Sonova kodex. Ne, radši ne. Radši to nebudu číst. Status. No to je sice hezký, ale já jsem se chtěl podívat na ten equipment. Počkat, když si vemu tady lemru. Počkat, to nebylo ono. Itemy jsem myslel. Ale počkat, když už jsem byl na tom equipmentu a dám sebe a chci to změnit, jo, tak to je to, co mám tady. No já to opravdu mám všechno u sebe. Sakra. A tamhle se ukazují ještě. To je dobrý. Že mi to ukáže, co se zlepší. Co se zhorší. Boomerang. To je vymakaný. Ale mně se líbí tady ten spír. Útok se trošku zvýší. Zranění se sníží. Vyhejbání se zvýší. Váha se zvýší. Nevím, proč váha teda, jako když to stejně všechno nesu sebe asi. Ale tady žádný dosah není, jo, tak to je naprd. Koule na řetězu. Já si to nejlepší už mám, no. No tak dobře, tak jdeme dál. Tohle by stačilo. Tak teďka tady ještě town. Hele, shop. Jak vám můžu pomoci pro koupit zbraně? Nevíš, tady toho bude. No, tady je stejně všechno, co mám. Takový drahej luk, jo. Tisícovku. Sekra je taky drahá, kdybych tady něco prodal, jenže já nevím, pořád ještě si nejsem jistý, jestli to opravdu všechno nesu. Když dám prodat zbraně. No, za poloviční cenu, jak to koukám. Takže radši jdu pryč, nebo si prodám něco pod nohama a budu tam s holýma rukama. Coiny. Tak ještě se podívám na ty coiny, co to je. To si asi můžu nakupovat. Bude asi něco jako materie ve Final Fantasy. No jo, ty jsou bonga. CP, no, to jsou tyhle ty CP. A síly. Síly nemám. Fire, to je, tady už něčemu rozumím, no. Blesky. Led. A radši si to nekoupím, to bych za to dal všechno. Engrave. Co to je? Nemám síl. Aha, to bych... Síl si do sebe asi nějak zareju. A takže konečně někam půjdu. Tak, tohle už všechno víme. Takže já můžu někam... Někam můžu... Jo, takhle. Satan Hills. Tower of Wind. Tower of Trial. Tam mě vytrénujou. Takže já mám... Počkat, já mám jít tam, jo, teda. Do toho tréninku. Já tam teda zkusím. Jestli nepůjdu někam zpátky náhodou. Jo, a teďka nad tím si dám to, co chci. Takže vlezu do toho Tower. Do jakýho patra? Vyber patro. Nejde změnit. Tak jenom první jde. První patro. Budu asi trénovat a když vyhraju, tak půjdu do dalšího. Oni mi zhasli. Všechny poraž.
No to je sice hezký, ale já mám... Jak to, že já jsem tady sám? Jsem já. No jako v tom tréninku mám být sám, to je blbost. Switch. Ne. Start end. Tady se můžu akorát jako někam... Kam se mám dát, tak já se dám sem. Start. Jo. Může bych tady byl sám za sebe, nebo tam mám všechny v sobě. Uvidíme. A oni jsou tam samostatně. Jo, mám tady, mám 4 lidi. Takže můžu se pohnout. Tam půjdu. No to já si nemůžu nic vybrat zase. Jak to? Aha, jsem se odmáčnul ten. Rap. Jak vysoký rap. Jak hodně umím rapovat. Čím jdu dál, tím rapuju víc. To už jsem přerepoval, to už je moc. A oni pak přijdou ke mně a zarepujou na mě taky. Tak já půjdu sem na tuhle dlaždici. To je tak jako normálka. Tak. Ale počkat. Oni mi říkali... Je, to můžu otáčet. Proč jsem byl modrej? Jo, to mi ukazuje, jak oni budou hrát. Jasný, když to držím. A tohle druhý jsem držel? To se můžu podívat na někoho. Tam jsou nějaký kroky. Step 2. 3, 4. Jo, to jsou nepřátelé, to není můj tým. Aha. No. Takže já dám nic, já tady budu čekat, co je to CF. Nemám žádný vybavený coiny. Tak já tady počkám, až oni přijdou blíž a pak na ně skočím. Defend, jo. Chci být v obraně. Kolik repů? L1, R1. No. Použij směrové šipky, aby si přiřadil směr postavy, kam kouká. Takže já se mám otočit. Takhle. Tak, oni půjdou. Doufám, že ke mně nedojdou. Doufám, že na mě ani nebudou na dálku střílet nebo něco. To mám všechny zabít já. Takže já dám útok. Vyber cíl. Beru tebe. Jo, aha, on musí být úplně u mě. Ale nevadí, takže já nejdřív půjdu a pak snad to bude jít a útočit v jednom kole. Takže já půjdu sem, aby mi zbyl nějaký rep. A zaútočím. Tak. Nevím, jestli jsem měl trefovat ten prostředek. 5 expů, 1 dev. Ale moc jsem mu asi neubral. Já nemám rep. Sakra. Takže mi zbyde asi udělat end. To je session. Postava bude čekat až do útočný sessiony. Chci to udělat nebo nechci? Já bych se spíš radši dal tady defend. Tady mi to píše, že mám s tím repem něco udělat. L1, R1. A šipky. Ale nejde dělat nic. A možná, že už to mám přes... Tak to nejde asi. No, teď zase kam se budu dívat? No, tak já se mu budu dívat do očí. To bude bolet.
dal kritikál, když to dal úplně u kraje. Já jsem tam viděl tu čárku v prostředku, tak jsem myslel, že to mám zastavit na ní. Aha, tak to ne, tak to mám úplně co nejdál asi. A co oni s tím repem sakra tam dělají? Jo, oni asi kolik toho repu dají do útoku, aby ještě potom mohli utíct. To je nějaký ukazatel toho, kolik mám energie, než jsem skončil. Takže já dám útok sem. Útok. Jak to, kdy to měl by kritikál? Ještě jednou. Trouhelníkem, jo. Já tím zapínám shoot. No, pak já zkusím shoot, ale to asi není dobrý. 4. Já mám nějaký tupej meč, nebo co? Takhle ho nezabiju nikdy. Já nevím, co s těma repama. Očekávám, útočit takhle nemůžu. Takže já potřebuji mouvnout se. Jdu sem. Seknu tohohle normálně. Kritikál, zkusím dát znovu kritikál. Pade, to už je lepší. No a teď už nemám, ne? No, nemám repy. Takže dáme end. Dáme se defendit. On na mě nešel. Jsem nečekal, to nebude kritikál. Jedna, ale odstřelil mě daleko, což mi nevadí. Oni ke mně přijdou. Jo, on ke mně nejde, tohle se bojí nějak. Nebo bude střílet na dálku. On mlátí to koulí. Nemusí být u mě, aha. Takže já se k němu přiblížím. Doufám, že budu moct útočit odsaď. Když je to do kopce, bude to. Pěkně, 61. Až se z toho posadil. Teď ho dodělám. A je tu hej. Ha! A vypadlo z něj něco. Asi zjistím až na potom, až všechny pozabijím vlastně, no. Čeká, co, já nemám repy. Já chci move? Pohyb? Proč mi to píše? Musím vybrat cíl. V dosažitelné vzdálenosti. Na mě to neukazuje žádnou vzdálenost. Asi nemůžu vybrat. Jdu a hned mi to píše, máš smůlu. Takže já dám defend. Otočím se. A co udělají oni? Au. Ale žiju. Tak, teďka já. No teď mi to ukazuje. Asi jsem měl málo chození a tak málo, že jsem nemohl udělat ani krok. Chození nechci. Nechci útok. Jsem se... Ono to vypadalo, že jsem to dal, ale já jsem to nedal. Ono to zrovna přejelo zpátky na nula, no. Ten ukazatel. Jsem trošku dřív. Jo, dobrý. Nevím, proč to teda napíše kritikál, když podle mě jsem mu trefil. A další útok už nepůjde? Půjde. Nějaký tvrdý tenhle ten. Tak, dál už zbývá jenom... To je strašně moc odklikávání, to snad bude jenom tady v tom
tréninku a ne normálně. Tak on mi dal za 15. Dal šút. To mě odkoplo. Ještě, že se nesnaží ani o kritikál. Už bych taky nemusel přežít. Takže já se posunu sem, to asi neoddělám. Ještě, on je tvrdý. Ale oddělal jsem ho, dobrý, 21 XP, hezky 10 devů. Já říkám, že byl tvrdý. A k tomuhle už nedojdu. No tak já k němu ani nepůjdu, ať si jde on ke mně. Tak já si tady dám end, dám si, zkusím session. Teďka s tím tady můžu hejbat. Tak to dám na maximum, uvidím, co to udělá. Otočím se k němu. Dělalo to toho, že mi ji natáh. Teď mi ji natáhne znovu a ještě mě zabije, ne? Počkej, já se nějak zkusím ještě vyléčit. Recover. Trůhelník, čtvereček, kdyby mi to řeklo, co to dělá. To mě, když mě zabije, tak by mě to mělo oživit. No jasně, to můžu oživit někoho jiného. A kde je mám všechny? Tady se asi učím sám. Teďka já nemám čím se vyléčit. CF nemám. Coiny. Status, to víme, věci, to mám jenom tady tu blbost. Takže já můžu jediný co udělat, ho zabít. Ten on má plno. To jsem háje, já nemůžu použít ani žádnou magii, nic. To nedopadne dobře tohle. No, kotrfil jsem ho pěkně. No, mě dodělá. Tok. No, takže bych ještě mohl dvakrát útočit. No, to taky asi stejně nevíde, ještě bych se musel dobře trefit. No, možná by to vyšlo. Můžu ještě útok? Můžu. Jo, uf, tak to bylo těsný. Level up. Mise je komplet. Bonus. Peníze. Hezky. 1400. Víc než mám. A dostal jsem něco žlutýho, něco bleskovýho. Chci pokračovat. A vyléčej mě, když budu pokračovat. A to zkusím teda. Já doufám, že to, co jsem dostal, že už mám. Že už mi to neseberu. Hele. Coiny. Tak coiny. Lemr. Nikdo je nemá. Ale počkáte, já jsem něco dostal. Coiny to nebyly. Věci to taky podle mě byly. Síly. Jo, byly to síly. Tak já si dám žlutý, nevím co je, ale lighting jsou nějaký blesky. Dáme si... Nedáme? Jak to? Já nemůžu. No tak já už konečně něco mám a nemůžu si to dát. Item. To je na nic. Co jsi vemu helmu? Taky nemůžu. Možná to není pro mě. Počkat, věci. Když si vememe síly. No ale... Ne, to musí být pro mě. Já to tady nemůžu dávat nikomu jinému. Nechci skilly. No, když si dám skilly, tak si můžu vybrat někoho jinýho. No, ten tady má XP plus 10% štěstí. A já prdlajs. Nějakou tu Amu 8. To chci? Proč to nemám? A jak já tady? Počkat. Jak já tady zjistím? Co to dělá? To nezjistím. Jo, selectem. Nějaká obrana před divin.
Nevím, co je Divin, ale nevadí. Tak aspoň jsem si to dal, no. Coiny nic. Itemy. Status. No ale to teda nevím, proč když tady mám ty... Jak to, že tohle to mám? Jo, ty síly, já si je musím engravenout asi. To bylo tam u toho... V tom obchodu se to dělalo. To asi nemůžu tady v ruce si to aktivovat. Tak druhý patro. Tam mě spráskají. Půjdu do toho města, zkusím si to tam engravenout. Ten lighting. Abych uměl blesky. Všechny porazit. Jasný. Jedna ze sedmi. No hele, teďka už mám tady všechny. Asi. Takže já se dám sem. Ten bude... No počkat. Tak já to nechápu. To je druhej. Já si tam můžu přepínat. Třetí. Čtvrtý. A mohl jsem tohle dělat už i předtím. Asi jo, já jsem to hrál jenom s jedním, úplně trapně. Nemůžu jí dát víc. Tak dáme start. Mission start. To než teďka se všema tady budu chodit. Se tady uchodím k smrti. Já odejdu. Co kdyby útočil nějak na dálku? Berte cíl, to jsem furt já ještě. Já nechci. To je takových klikání, než se někam dostanu. Co tenhle, ten útok? Ale ten může taky útočit takhle blbě, takže se posunu někam dopředu, třeba úplně. No, oni už jdou do akce. Tady zase čeknu, jestli může... A, tenhle může útočit na dálku, ale ne na takovou dálku. Ani vůbec nevím, kdo to je, tamhle někdo. Já půjdu někam sem a může odsaď útočit na stejnou dálku. Může a furt je to málo, tak ještě je o jeden kousek. Za krále to už se dál nedostanu, no, to je blbý. Teď už útočit nemůže, no, sakra, nemám repy. Tak co tenhle? Taky na blízko, takže dí. Končí to. Útok na blízko. Tak. A ještě poslední dva. To jako... Ne! Může jít ještě dopředu. Předpokládám, že ta ženská, co útočí na dálku, bude slabá na blízko. A co je tohleto? To může útočit trošku na dálku. To je s tím? No jo. To je s tím poštěpem, tak přece jenom. No, asi se mnou. Tak, teď se bude konečně něco dít. To má nějaký oštěp. Ale bojí se. Má taky oštěp, ten má sekeru. Sekera je drahá, takže bude asi silná. Ten už jde do akce. A zdrhne. Sekne a zdrhne. Já bych si chtěl...
je ukázáno, já si to můžu si vybrat jinýho, ale na řadě je tenhle ten. No, takže s tím nic neudělám, takže já se musím posunout k někomu a pak už mi nevíde zase repování, sakra. No, tak já dojdu sem asi. Vyjde mi, hele. Šlo, no, tak to jsem mohl jít ještě ne tak blízko. No. A shoot, já zkusím to shoot. Jo. No to mu dá po palici, nic mu to neubere, ale odhodí ho to o dvě políčka. A dál už jsem to tady vyrepoval až na maximum, tak... Tak nic. Teď... Ne, ten mi nedá po palici, ten se ani netrefil. A chtěl zdrhat. Jau, to bolelo. Konečně, počkat, konečně jsem na řadě. Semhle. A ještě mi vyjde nasekání. Tak. Žádný shoot. Ale hezky kritikal za 82. I když se tam nenapsal, tak já ho tam viděl. No, už jsem to přerapoval. Sekera, to bude bolet. Au, za 55. Nezdrhávej. Hezky si tam zůstaň. Tak, měl bych útočit do jednoho, abych se ho zbavil. Klasická strategie. Když se útočí do všech a jednou, tak je to těžší. Než když se jeden odpraví a pak se jde na další. No, na co čtyři, no, čekal jsem větší úspěch. Nemám ještě repy. Mám. Tak ho dorazím. Sakra, co to je? Tak zhebneš konečně. 8. Asi víc neměl. No, dvej. Tak ten už dorepoval, takže konec. To je tenhle útok na dálku. Sakra, to je obří útok. Tak to budu útočit na někoho, co je úplně nejdál. Tenhle je nějaký divně zafačovaný. Jestli není nějaký silnější. Radši zkusím do něj zaútočit. Sedmnáct. Co to je? To budu útočit radši na blízko teda. Ale počkat, já můžu útočit víckrát. Zkusím víckrát. Aspoň si to natrénuju. 13. No. Ale ne, nechci move. By tam mohlo být přednastavený, ne? Když už jsem to dělal dvakrát, tak asi to budu chtít dělat znova. 14. Ještě jeden, jak to bylo s tím repem? Už je to moc. No tak na dálku nic moc teda. No, tohle je nepřítel. Jak to sakra poznám teďka. To není nepřítel, to jsem já. Tady je nepřítel. Tak a zaseknu. To asi nebyl... No to, ale to vypadá, že jsem to udělal před tím kritikálem. Takže jako když to udělám kdekoliv, kde ten kritikál není, tak je to jako za jedna, jo. A myslím, že to za jedna jenom na začátku úplně. No, tak tohle ještě horší. No, myslím, že už jsem dorepoval. No, no. Můžu na dálku? Nemůžu. Takže musím udělat krok. Doufám, že nesekám do sebe, sakra. Asi. Moment. Já sekám do sebe, ježiš, oni mi to dovolili. Pane bože. Promiň.
A jdu radši pryč. Tak. Musím se, je tohleto nepřítel přede mnou je. Musím si dávat bacha už. To za 70 takovou sekerou. To bych nechtěl trefit sám sebe teda. Ještě můžu jednou. Ježíš, on se netrefí. A blbý je, že když já, on tam jede ten ukazatel a já to zastavím, tak to hned zmizí a vůbec nevím, jestli jsem to zastavil úplně na konci, a nebo že už to jelo od začátku. No, ale teď už jsem vyrepovaný, to je jasný. Ani se nemusím dívat. Já budu chvíli utočit voní. 66, no, to bylo zlý, no. Ještě jednou. Au, chudák. No, tak když jsem do něj taky sekal i já, tak jsem mu pomohl, tomu nepříteli, no. Vypadalo, že s tím voštěpem on útočí na dvě políčka, takže kdyby tam byli dva lidi, tak je prosekne v obásy. Že nejenom, že na dálku, ale na dvě. Jako skrz dvě. Teď to uvidím. No jasně. A toho vzadu trefil víc, než toho vepředu. To je divný. Au, já jsem myslel, že to mám v kapse. Oni jsou nějaký divně zlí. Já nemůžu utočit čikmo. Tohle to možný. Musím dělat krok. Teprve potom můžu útočit. Jak to, že jedna? Teď to jsem viděl, že jsem to zastavil krásně. Co já mám vůbec za zbraň? Já mám prsten, jo. Nemám kouzlit něčím? Místo toho, abych tady mlátil takhle divně věci. Ale já chci oživit. To bude asi léčení, a ne oživování, protože ta mrtvola zmizela. Ne, tak se musím podle mě trefit líp. Má sekeru. Ne, to má sekeru tenhle, on jsem se netrefil, to jsem viděl, že jsem to udělal blbě. Tak takhle by to nešlo, teď on dává nějaký facky, tahle ženská, nebo co to dělá? Popojit. Zaútočit. Takhle. Ne, to je prostě za tím kritikálem. Musím dřív. No tak to je, já už nevím, já jsem ztratil úplně schopnost boje. To bylo moc. No já tady budu zabít po jedný. Jestli jsem náhodou... někde... Jak já ještě můžu útočit? Já nevím, tomu nějak nerozumím. Jestli nejsem nějak vyčerpaný, nebo já nevím, co se tady děje. Nemám rapy, tak já s ním zkusím tu druhou věc, celý session, jo. No a z tohohle budu muset jít. Budu radši sem. Zaútočím. Konečně někdo něco dělá, ale to bylo pošimrání zase. Neútočím zase do sebe. Ježišmarja. Já tady zabijím sám sebe, no tak to je konec. To už opravdu... opravdu nevím teda. Pak mám vyhrávat, když tady zabijím sebe. Tohle je konečně ten, co sekal tou sekerou, ten byl nejlepší. Tak snad... No, za 52, tak jsem to...
Jak to, že on má zase život, no, se vyměnili nebo se vyléčil? A to bylo blbě, to bylo blbě. To vypadá, že když se netrefím do toho kritikálu, tak je to za nula nebo za jedna. To ne, že je to kritikál, ale že je to vůbec zásah. 61 pěkně, no, kdybych se trefil i předtím, tak už bylo po něm konečně. No, už jsem to repoval, sakra. No, teďka tady ten zase si tam nechám látit. Já bych šel takhle za něj a dorazil bych ho. No, konečně něco vyšlo. No, počkej, status nechci. Útok. Zjistím nějak, jako kolik má? Takhle to asi nezjistím, když už útočím. Na polovinu. 81. Tuhej. To jsem se překonal. No, to už asi maximum, že jo? No, je přetočený. Nemůže chodit. Už je tam jenom jeden nepřítel, takže já jdu k němu. Já bych ho chtěl nablízko a já nechci střílet, tak to jsem neměl chodit. Já myslel, že nablízko mu vytáhne jinou zbraň. 19, hele. To není úplně blbý. Asi i závisí na jakou dálku já útočím, takový, tak je silný útok možná. No ale on má jak hodně, že by mu to moc ubíralo. On mu to ubere 20, ale celkově teda má asi hodně. To je asi nějaký šéf. Jau. Asi umře. Jo. A teďka poslední a je po něm. Nebo po ní. Aha, hraju já. A tahle ta umí jenom fackovat. No, tak tam mi asi moc nepomůže. No, třeba se trefím nějakou pořádnou facajdu. Za jedna. Ne. Tak tam mi nepomůže. Tak moment, tak já zkusím aspoň tady ten recover seat. Ježíš, to musím být taky úplně přesně u něj. Já vím, že to nebude potřeba asi, ale aspoň to vyzkouším, než tady fackovat za jedna. Takhle, hodím to tady na toho. 32 životnosti. Pade. Jo, léčí to, no. Dobře. No, takže tahleta, se s ní, já ji dám tady čekat. Čekat na session. Tak můžu udělat. To bude málo. Ale jo, 18. Aspoň co, no. Jenže já už tam mám zablokovanou cestu. Můžu odejít? Nemůžu. Au. Ona to nepřežije stejně, i když jsem ji vléčil. Ještě žije a teď umře. No, aspoň uvolní místo a můžu tam přijít s tím kyjařem, že jo. Já tam přijdu s tímhle, já nechci počkat. Když já tady dám tohleto. Session. Jak dlouho? Já nevím, takhle to dám. Vůbec nevím, co tady dělám, nějak to nastavím. Tak, a s tímhle jsem chtěl jít. Sem. Ať se tady bojuje rovnej s rovným. Sekera proti sekeře. 57. Tak co, jak se ti to líbí? Deset. A jsi tuhej. Výhra. Předpokládám, že ty, co nevyhráli, nedostanou XP. I když oni je dostávají vlastně průběžně, že jo. No, takže tady dva síly.
asi. A dál už to nejde, jo. Exit nebo pokračovat. Co jí dám pokračovat? Já nechci tady jako pokračovat, ale chci vědět, co tam bude. Ale není tam jako... Takže bude třetí patro, jo. Chci pryč. No to má jenom dvě patra. Co je to třetí patro? Kdyby mi to řeklo, jdi do třetího patra, tak bych tam už nešel. Ale nějak to z toho asi vyskočit snad půjde, ne? Chci dál. To je furt stejný. To sice jiný, ale furt stejný. Tam je nějaká šéfka. Že bych to ještě zkusil sejmout. Že tak. Tamhle mám toho lemru. Teď ho snad poznám. Vpravo dole je lemra, to je on. Tak. Se všema půjdu dopředu, protože chci seřezat rychle. Ta ženská bude asi nebezpečná. Co to bylo? Bumerang. A netrefil. Haha. Lama. Ještě jednou. A to už bude bolet. Za 20. Ženská jde. Tenhle bude se házet bumerangy, srabácky. On trefil jí, to je blbec, jako já, minule. A znova. Škoda. A ona se na něj otočila, já budu moc zautočit dozad. A tohle, tohle se mohl aspoň vystřelit, že jo. To není. Já nevím, kdo je kdo. Tohle je ta fackovací sakra, co s ní. Já nevím, co s ní. Čekaj, když dám jednou doleva, tak to nemusím celý procházet. Ne, takhle bych tam neměl chodit, oni mě zase budou zabíjet skrz ně. Skrz toho prvního a zabijou mi dva. Ne, doprčí, co ono to vždycky... Já jsem tady v nějakým menu, třeba dám si tady end. A teď zjistím, že to nechci, tak jdu zpátky. A hodí mě to místo, abych byl na tom endu, kde jsem skončil, tak mě to hodí zase na začátek a to mě mate. Pak se přehodím, kam nechci. Tak a tady s tím se šoupnu sem dopředu. No, teďka oni tady začnou něco vymýšlet. Pobijte se tam. Třeba se ta ženská na něj naštvala a půjde mu to vysvětlit. Že jí trefil bumerangem. Vedle, vedle. No, tak se nenaštvala, škoda. Ale má dlouhý útok, sakra. Tak jsem čekal, že to bude nějaká šéfka. Ono nic. Tak já sem půjdu tady s tím mým šéfem. Co když půjdu jenom sem? Přetáhnu ho na dálku. Takhle ne? Nebude to mít nějaký nějakou nevýhodu 64? Nebude asi. Podle toho, že to trefuje za 64. A dvakrát, no sakra, škoda, že mám dorepováno.
šňát, kam ty koukáš? To koukáš jako, když kouká doprava dolů? To je divný. On kouká úplně jako vzhledově jinám než ta šipka? Nevím. Ale jsou ty boje strašně zdlouhavý, teda jestli takhle budou probíhat všude. Tak to než něco udělám, tak to bude týden. Tak já půjdu tady. Chuji to vysvětlím, že takhle teda ne. Vaše ne. A víc už jí toho nevysvětlím, že ne. A furt to budu přecházet takhle blbě, místo abych jednou kliknul doleva. Ačkat, nebude to ten útok na dálku? Nebude. Zase blbě. Zase se to, furt se to samo vrací a si furt myslím, že se to vracet nebude. Já půjdu takhle za. A to bude všechno. Fackovací. Hele, počkat, když jsou to dvě ženský, tak třeba ty facky budou na ženskou fungovat. Tak. Ne, nebudou. Já nevím, co tohle to je. Já tam bude blokovat místo, že ono. Co já tady teď? Jdu sem. S tím letím jdu sem. Jo, ještě tenhle. No, tak to jo, to se hodí semhle. To bych mohl jednou seknout. Ten má tu účinnou sekeru. ...48, pěkně. No a tím skončil, takže... ...ještě tady bude něco vymýšlet ženská, ale už toho moc nevymyslí. To tyhle mi přijdou slabší. Jo, za 33 bumerangem najednou, on se nějak rozházel. A zdrhá. No, se nedivím. 29, si dovoluje nějak moc. No tak to bylo polechtání. Za 3, no protože mě odpinkla. Za 13, protože mě neodpinkla, ale to je stejně málo. Mám na pokraj, jo odpinkla mě teď až no. Na pokraji smrti to se k tomu ani nedostane, ten co teďka odjel. Jo, takže tenhle ten běc si přijde se blízko. Zase si jenom jednou sekne, protože on zdrhá furt. No, přežil to sakra. Zatímco tenhle by mohl jít jenom o krok a vysvětlit mu to. A nebo bych toho druhého mohl zabít. A já tam nedojdu asi. A tohle rozhodně nezabiju. Jak může chodit daleko? No, to už je to na prd. Tak to tady všechno vysekej. Za 13, co to je? Na 14, no, aby se neřeklo. Tak dobře, za 14 už je to dobrý, no. Jo, s tímhle mohl bych ho dorazit, teda. Zkusíme. Chodí daleko, takže mlátí málo. Jo, to je ta fackovací ženská, no. Za 1. 11 expů, ale dostal za facku.
Tak já nevím, co to je. Já mám asi nějakou blbou zbraň, nebo nemám zbraň? Mám vůbec zbraň? Já si nemám zbraň, nebo jinak si to nedokážu vysvětlit za jedna. Co ona vůbec dělá těma rukama? No teď už to neuvidím. Tak, 27, to bych mohl dát. 25. Když dělají drahoty. Tak, zhebne šéfka? Nezhebne. Došly mi repy. Jak jsem se na to podíval? Tady mám status, ne? Se můžu podívat takhle. No, tak tam u tý si musím podívat, co má v ruce, jestli k tomu ještě dojde. Tak, tenhle už to nepřežije. Za dva. Tu a 20 expů, pěkně. Tak teďka ještě někam můžu vyrazit, ale to už asi bude k ničemu. A teď tohle je ta fackovací. Co má? Tohle má prsten. Má prsten. Tak tam má mít asi nějaký kouzlení a ne tady mlátit ručně. Jenže, že ona nemá ani nic, no. Na kouzlení. On bije mě? Přímo mě? Na takovou dálku, když u něj jsou dva cizí? On zdrhá. S tímhle už nemá cenu ani nikam chodit, ale půjdu sem, kdyby on chtěl zdrhat tamhle ten zase. Jau. Někam jde? Něco tam zkoušel. Tenhle chtěl zdrhnout, ale mě nezdrhne. Já ani nepůjdu k němu, jenom tak udělám krůček. A je to. Tak. Má pochození. Tohle taky dorazím. Když půjdu sem, tak asi už nebudu mít útok. Nebudu. Čekat. Takhle. Útok. Za 15. No to je nic moc. Já si uhnu někomu silnějšímu. Já musím uhnout, protože jinak bych se k němu už nedostal. Nikým. Počkat. Fackovací, to je ona, ale... jsem fackoval tam s tou druhou. A když se tady podívám na status, asi tady na to ani nemůžu... Můžu. Tohle. Jenže už se nepodívám, co to dělá. Se musím podívat někde jinde. Podívám. Ne. Nebo jo, efekt žádný. Prsten s koženým páskem zakrouceným okolo. Super. Ono má úplně obyčejný prsten. Ona opravdu fackuje. A tady nějaká rouba. Taky žádný efekt. Co to je za člověka? Teď ona... ona nemá vlastně zbraň. Se nemůžu divit, že tady nic nedělá. No tak tady vůbec taky ani nic nedělá. Něco ní musím dát. Tam furt ještě žije. 15 mě tady zabíjí. Ten takhle schovaný zatím, se k němu pořádně nedá jít. 16, on mě ještě zabije. Ne, ty nebudeš hrát s tím prstenem.
Tahle to taky fackuje, no. Ježišmarja, to má taky prsten. Co to tady mám za lidi, ty mají do války. No to je to samý. Já tady mám dvě fackovací ženský. Jdi pryč, ty tady blokuješ akorát. Tak. Úplně stejný vybavení. Ježkovy zraky. Jo, dobře. Takže když já dám defend, tak ona jako hraje potom znova, no, tak já dám tady to. No, sakra, jsem to nenastavil. Já dám session, nastavím to na max. Teď už snad nebude hrát. Tenhle má konečně meč. Jenže on je daleko, než tam dojde, tak to zase zablokuje někomu jinému, ale to snad asi možná... Možná úplně nevadí. Může aspoň jednou seknout. No nemůže, no tak to vadí. Co to sakra je? Já nechci. Já tady mám nějaký prozkoumávání prostředí. No. Hand chci. No, tenhle ten by mohl útočit, ale nemůže, protože to je nějaký blbej ten. Přede mnou. Nějaká blbost, která nejde rozbít. Takže může maximálně tady udělat nic. No, tenhle taky. No, musím dorazit těma, který tam stojí u něj. Škovy zraky, dobře, dám ti tady session. Tak, tobě dám taky session. No, akorát jsem tam nenastavil repa. Konečně ho tu dělám tady sám sebou. Do prčic jsem se netrfal, jsem to přetočil. No, on má ještě docela dost, to asi nezabiju. 44, ale jo, zabiju. Když se trefím teďka, tak je po něm. Je po něm. No, konečně. No na to, že byli tři, tak mi dali teda zabrat docela. Tak zase něco najdu. Bonus. Prachy. 1500. Ice Thunderclap. No dostávám tady věcičky, ale já už chci pryč. Exit. Tak, zajdu si sem. Tady se podívám na tu fackovací ženskou ještě. Organize. Skilly asi nemůžu nikomu dát. Ale sobě jsem mohl. Je, počkat. Počkat, on to nemá. On to může mít a on to nemá, Ježíši Maria. On tady má hromadu věcí a nevzal si to. Expy, štěstí. Fyzický... Únik, dealer, to nevím, co je. A jak to zjistím, selectem. Prachy mu dá víc, dá mu to víc prachu. Divine Protection. Se jmenují různě a dává to to samý. XP, tak to nevím, prachy, jo. Nevím, abych mu dal radši tady to. A nebo štěstí, aby dával větší kritikály. No, tahle ta nemá nic a nemá ani tohle. Sonova 8. Proč to nemají vybavený? Já to všechno dám. Jak já vůbec zjistím, jak se jmenuju. Tady taky nějak nevidím. Ale to je mi jedno. Vybavení. Ženská. Kde je ta ženská? Tady. Tyhle ty fackovačky.
No ale počkat, efekt žádný, to je asi nějaký speciální efekt. Ale počkat, tady je útok 3. To je jako ten prsten, jo. Když si ho voden dám, no jo. A životnost 20 to přidá. No tak ono to má staty, ale... Ale útok to nemá žádný. Ale tady ještě můžu dát něco. A něco vylepšit. No, nějaký ten... Klobouk, nebo... Helmu, anebo nějaký štěstí. No, to je sice pěkný, já bych potřeboval něco pořádného do útoku. Co to je? Já nechci od Lemryho do medi-level. Já myslel, že to má ona. Tak já nevím, jak tohle to funguje. Ona má tady prsten. Tady má nějakou robu. A tady nemá nic, tak já chci vzít to nic. A dát tam třeba tohle, to jde. Dát tam tohle, to jde. Dát tam tohle. To nejde. To má Lemry. A jak to, že on tady Lemry má tady ten Lucky Charm? A já to tady vidím. Nějak nerozumím. No, tohle to tady taky něco nemá, takže jí něco dám. A tohle je furt Lemry, jo. Tak jí dám třeba tady tu na palici. Já počkat. Takhle. No to asi vidím, co máme jako všichni, jo. Takže když teďka chci mu dát tohle, a to už má ta ženská. Tak jí to musím sebrat. Jasný. Takže já to tady vidím. Ať to někdo má na sobě, nebo nemá. Já teda nevím, jestli to někdo má, nebo nemá. Já na to musím kliknout. Tohle nikdo nemá, takže jsem si to vzal. Dobře. Ale tohle má Lemry, to bych mu musel vzít. Tohle má i tyhle dvě ženský, takže bych to jedný musel vzít. To je divný. Jako ono to dává smysl, ale spíš by mi dávalo smysl, že bych viděl to, co mám já. A když bych to chtěl někomu dát. A nebo aspoň, kdyby vedle toho byla ikonka, nikdo to nemá. Abych věděl, že nikdo to nemá, nebo někdo jo. Protože mě hlavně zajímá, jestli někdo vůbec to má. Jestli ne, tak si to chci nasadit, i když to dává málo věcí. No, tady třeba vidím, mám nějaký armor. A tamhle nějaká rouba. A nevím, jestli někdo má. Tak na to musím kliknout a zjistím, že jí mají tady ty tři. Každá svůj. Takže to nechci. No dobře, ale ještě jsem se chtěl podívat tady na tu ženskou. Zbraň. No, tady třeba zase jo, kudla. Nevím, jestli někdo má. Má ji někdo. Tak to nechci mu to brát. Hele. Voštěp nikdo neměl, jo. Voštěp mají tři lidi. Včetně mě, teď. Ale, nebo měli ho dva a jeden tam byl navíc. To je divný. To je prostě divný, tohleto. Sekeru má esáp. Jedna tady ta věc na řetězu, tam byla taky volně. Co když si místo toho vemu tohle? Spír dává větší zranění. Větší útok, menší obranu. Tamhle ty dvě cf, nevím. To je nejlepší, bych řekl. No, takže jsem jí trošku aspoň něco dal, aby mohla dělat místo fackování. Co ten boomerang? Počkat, já jsem měl ten prsten.
Takhle. Tamhle dole je jedna ze dvou. Jo, dole to ukazuje. Hele, bumerang. 0 z 1. Takže 0 je jich jako bez přiřazení. Ne. Tak nevím. 0 z 1. 0 z 1. 0 z 1. 1 z 1. 1 z 1, takže to někdo má. 1 vybavená. Jo. Takže to číslo ukazuje, kolik je jich vybavených. Nikdo nemá tenhle prsten. Teď už ho má jenom jeden. Teď už ho má jeden vybavený. Jeden vybavený ze dvou celkem. Aha. No takže ono to ukazuje. No, tak já si tady celou dobu stěžuju na něco, co to ukazuje. Bumerang nikdo nemá. Ale já ho nechci, ten vypadal blbě. Ale zase šlo útočit na dálku, takže já jí ho dám. No tak konečně jsme se v tomhle vyznali trošku. A já jdu do města a tam jdu rekrutovat nechci temple. To tam bylo. Minule. Shop tam byl, coiny. Chci si engravenout ty věci, co jsem našel. Ty síly. Engrave. Jeden síl. Kolik? Jeden. Nevím, co to dělá. Moment. Který coin? No, to není vůbec ono. Gaiga nebo Cure? No, jak zjistím, co to dělá? Select? Dáme si tady, toto je asi léčení. Jo, takhle. On je to pod tím. Pod tímhle je co? Ale počkat. Tenhle ten je stříbrný, ten bude lepší. Máme RNG 7 pod 30. Takže zkusíme tohle. A dám si tady ten lighting. Nebo thunderclap, to nevím, to je nějaký blesk. Dáme si tohle. Dobře, zkusím, ano. Jako něco se zlepšilo, ale... Takže bych měl nějaký kouzlo, to se mi úplně nezdá. Ještě bych dal tady tohle. Dvo jedna to zvýší. Purple. MCP. A tam narvu všechno. Tohle taky, když je to všechno purple. A co když dám jinou barvu? Tak se mi to zhorší. Zhorší. Aha, takže jinou barvu nechci. Když dám tady ty obyčejný, tohle se zlepší na 21. Proč je to modrý, když se to zhoršuje? Tohle na 23 dokonce. A není to jako horší. A tamhle pod 19. Otázka je, jako, co to je, ty hodnoty, jako, se to může snižovat a tím to být lepší. Je to třeba méně trvá nabití nebo něco takového, a to radši dělat nebudu. Čekat. A tady dva síly. Tohle se zvyšuje, tamhle to se snižuje, všechno špatně. No a nevím, co dělám, takže to radši dělat nebudu. Ten temple. Byl jsem tam. Tam jsem nebyl. Mám změnit deity. Naučit se skill. Status. A my nejsme vyléčený. A dokonce tady mám nějaký... Ne, ten dev. Nějaký vývoj. Oh, já mám velký dev. Level 2. Maximálně někdo. Dev 3. Naučit se skill. Já se chci naučit skill. Amu. Já jsem tady ten zemský nebo vohnivý, nebo co to je. Aha. A já nic neumím. Sakra, tady toho je.
Takže to se toho asi moc neučím. Lemery by se mohl něco naučit. Ten už to tady má pomenovaný. Jo, aha. To má ty skilly potom. Jasně. Takže to asi nic. Ne, ještě tam bylo tamto. Na začátku. Ale to bych asi změnit stejně nechtěl. Něco na začátku. Změnit. Jo, já jestli chci změnit tady tu specializaci nějakou. Z amu na něco jiného. Což asi nechci, no, protože ani nevím, co to je. Jenom tak trošku tuším. Takže teďka konečně půjdu tam, kam mě poslali. Jo. A ještě co ty coiny? Coiny. No to je ono. A myslel, že... Jo, já jsem myslel, že jsem byl v shopu, já jsem byl v coinech. Tak jdu. To už tady nebudu ani minutu. Jste mě pryč. Tak jdu tady do kopce. Něco o tom tam říkali, o těch sejtanských kopcích. Už nevím co, ale jdu se tam podívat. Ježiš, to je nějaká velká armáda. Sairi. Sajiri. A Sly. Ano, jistě, Sire Sajiri. Tyhle vojáci byli přiřazeni k nám velkým vládcem Fernandézem Velkým. S nimi můžeme pravděpodobně obsadit Aus sami. To je pravda, pane. Dostaneme se do Tower of Wind nejdřív. Pokud uspějeme k zabrání té věži, tak určitě dostaneme úkol, aby jsme zajali Aus taky. Rád bych viděl Alvina, jak se na to bude tvářit. Nesnáším, jak se dívá na mě zhora. A myslí si o mě, jaký jsem lamák. Asi. Přesně takhle to bylo. Sire, prosím, buď opatrný. A omlouvám se. Nechal jsem se trochu unést. Ale to je to, co Alven dostane. Dřív nebo později. Hehehe. Chápu. Hehehe. Valaimskej voják. Omluvte mě, pane. Skupina žoldáků, pravděpodobně z Nightweldu, přichází do těchto míst. Žoldáci? Co si pak... Oni si snad myslí, že nás můžou porazit? Jejich zbabilá armáda proti Valaimskému empiru? Myslím, že to bude dobrý cvičení pro naše muže. Řekněte všem, aby se připravili na boj. To jim vkráčím přímo do chřtánu, jo. To asi nevyhraju. Když jsem teďka jenom tam fackoval s dvěma ženskýma. Úplně nejsem připravený na boj proti vojákům. No opravdu. Já ho mám porazit? Jsou normální. No to je dobrý teda. Esap, sekerník, triení, no a fackovačky, Trish, Aisha, už tam dát nemůžu a tam má zrovna, že bych tuhle tu vyměnil, že už tam je vyzbrojil.
No, tak uvidíme. Tak doufám, že mi to teď tady nebude pořád se ptát na všechny ty volby, abych musel 10krát potvrzovat, než ukončím kolo. No, jsem zvědavý, ty dvakrát do mě sekne a bude po mně, ne? Tady ten. Tenhle umí všechno, ten se nemusí bát. Bude dopředu. Ne, budu to muset všechno potvrzovat. No, tak to je peklo. Tak já půjdu tady radši sem k těmhle obyčejným, těch se moc nebojím. Co on? Oni se mě taky nebojí, jak tak na to koukám. Ježiši, za 8, jo? Co to je za lamu? Co možná netrefil jenom. Teď se netrefil. Se netrefil opravdu. Oni jenom machrovali a přitom jsou to úplný lamy. Ale jsem chtěl dát move. Tak to bych měl dát. Uvidím, až se do nich začnu sekat. Kdo má ten boomerang? Doufám, že jsem to dal někomu, koho jsem si dal do... To jsem si asi nedal. Samozřejmě ta ženská, která měla boomerang, určitě to byla ta poslední, kterou jsem tam už... se tam už nevešla. Si myslím. Co máš ty? Ty máš boomerang! No tak počkat. Tak budeme rovnou házet. Dohodím někam. Někam dohodím, podívám se, kdo je červený. No takhle se nepodívám, ale ty seš jasně zlej. I když sem jde víc lidí, takže já radši zautočím sem. Nezautočím tam, to nedošáhnu. Nebo sem, došáhnu. Nedošáhnu. No tam ten je přede mnou, to tam asi nechám. Takže tady na toho třeba. Kam to hodila? Šmarja do zdi, jo. Yeah. Vylez nahoru, prosím tě. Hoď to někam do někomu do ksichtu, třeba takhle, ze zhora dolů to snad půjde, už ne. No, za 7, aspoň něco. Tak, furt lepší než to fackování, víc už neumíš, neumíš. Nejde to vypnout, ta nápověda někde, sakra. Já vyberu move a ona mě to radí, že musím... No teď mi to zrovna neradí, teď mi to říká, že nemám chození, ale... To zpřehnal. No ale ono jich je tam docela hodně, takže i když nejsou úplně extra nějaký... jsou blbci. Oni tam střílejí do sebe taky. No hezky, oblouček hodil, ale netrefil. Netrefil vůbec. Tenhle ten je silný. Sem. Třeba se podívat. Jo, je to nepřítel, no. Takže do něj, hezky, to je ten hlavní. 44, to čumíš, co? To je smál, teď kouká. Vedle. Tomuhle říkají armáda, jo. Banda amatérů. Ten trénink byl těžší. Můj se tam byl. Proč utočil na něj místo na mě, to je blbec. Nejsem to já, doufám. No nejsem. Ježíši Maria, co to je za komedii? Takhle se to dělá. No. Já bych chtěl použít nějaký to kouzlo. Cf.
Žádný coiny nejsou ekviplí. Prčic, jak se ekvipujou coiny? Tam si tam něco engravenul. Ale to jsem si engravenul... Ani vlastně nevím komu. Už nikam nemůžu jít. Vedle. Jsem si jednou seknul a to bylo celý. Přešel kopeček. Za 7, ježišmarja, jsem vytrénovaný. Tohle mě vůbec nemůže vyděsit. Za 3, no. Bych na vás mohl i s těma holkama. Takže na ně jdu. Počkat, tohle zrovna má bumerang. Tak. Za 7, no. Jako lepší než za 1, no, ale... Teď to bude za 1. Za 10, jo, no, už se zlepšuje. Nemáš nějaký coiny? No, nemáš. Asi jsem si o tom měl přečíst. Nějaký ten blesk bych chtěl seslat. Rapy. Jsem já. A já chci... No nemám. Nemám to ekviplý. Status. Switchnout. No tady cpccc. Nic. Tak to nevím, nevím. Ale někoho tady sejmu. Kolik máš ty? Ale. Tak do tebe půjdu útočit. 95. Jsem ho skoro zabil na jednu ránu. To už je škoda do něj útočit. Tak do něj hodím bumerang, tak zaútočím do toho druhého. 78. Polovina životnosti v tahu. Tak. Takže má se plno tenhle ten šéfik. To není šéfik, ale měl nějak hodně životnosti a podobný ksicht, aspoň v té rychlosti. Každé. Ne, má úplně jiný ksicht. A má sekeru, to je ten, co se z ní netrefil. 12, no. Jsem se asi netrefil já zase. Patnáct, no. Tak tady tím se asi netrefím víc. No. Co je? Level up, aha. Už jsem se lek, co se mu stalo. Třináct. Ale bez těch kouzel, teda, jako kdyby mě tam všude neukazovali, tak... Já si chci vybavit nějaký coiny, když jsem je tam měl, ty stříbrný krucinál. To potřebuji vyzjistit. Vedle. No já pokraj smrti, jak to chápu, no. Šéfy, který něco vymýšlí. Za 13, no, to je teda šéf tohleto. Za 7, no ještě lepší. No, co vymyslíš do třetice? No, odpinknutí. Udělal jsi tam místo akorát na sekerníka, no. No, tak pomalu bych je mohl začít krouhat, že jo. Moment. No to je někdo jiný, aha. Jich tam nějak moc, už se v nich nevyznám.
já se tam ani netrefím. No, já bych měl jít spíš, no, jsem měl od začátku, měl jsem dodělat tam toho, tady toho nechat na někoho silnějšího. No, ale ten boj je stejně dlouhý. To bude hra na 10 let. On zabíjí svýho, on mi pomáhá, hodnej. Bude ten s těma šípama. Moment, je to vůbec nepřítel, sakra. Už druhej do něj střílí, to už se mi nezdá. Musí být nepřítelné, nejsem přece úplně tupej. No samozřejmě, že jsem to já, že jsem úplně tupej. Když já tam zase zabijím svýho, pane bože, to mě nemůžou odlišit. Proč má stejnou helmu jako ty ostatní? Já asi jsem mu ji nasadil. To snad není pravda. Ještě se jim smějou, že útočí do svýho. Level 2, ten nepřítel. Já radši zabiju, dodělám tady toho, jak jsem říkal. Tak. Jedna věc. Kam bych došel? Nic moc. Jde mi to ještě na jeden sek, jde. 42, zrovna dobrý, no, já ho tady vraždím dobrovolně ještě. To je materiál. Vedle. Mě odstřelili, se mě tak bál, jo. Uvidíme. Jestli to bylo oprávněný, 39, docela jo. Chtělo by ho dorazit, ale na to si počkám. Ten se tady zase zamíchá mezi ně, mezi moje. Zase nebudu vědět, kdo je kdo. A teď už se vidím s těma modrýma kalhotama. Deset expů za to, že mi ubral 7, jo. To je nějaký štědrý. Tak teďka můžu zase já. Pořádnou prdu za 73. Ty nudně budeš píchat kudličkou, jo? Cože, já se netrefil? Já už myslel, že je po něm a já se netrefím. Tak, a je po něm. 12 expů. A hele, level up. Ani mi to nedoplnilo životnost. Žádný coiny mi to nedalo. Ale ještě jednou si seknu. Ten už je skoro mrtvej, to je škoda, já nikam jinam nedojdu. Takže ho dodělám. Tak, sejmul jsem 2. A ještě jich je tam hromada. Ještě jsou tam minimálně 4. Za 47 bije ženskou. Ty parchante. No, odpinkne. Ne. Tohle biju i já, chudák, tenhle je na tom nejhůř. Toho mlátějí ze všech stran. Tenhle ten dělá nahoře s tím lukem furt, otravuje. Asi pro něj dojdu. Za 1. 5 expů. Tak, ženská. Má bumerang. No,
zkusím teda takhle na blízko. Za jedna. To jsem se možná netrfil, ale 10 expů taky. Když ty expy dostávám já, tak se mi to líbí. A tohle bylo skoro lepší než minule a netrfil jsem se vůbec. No. Takže už jsem zase u těch svých jedniček, jo. Ale aspoň to dává 10 expů. No, už jsem to repoval, sakra. Co? On má coinu. Spika. On je oslepil. No a já nevím, jak si mám vybavit coiny. Jak bych jim tady házal blesky. Teď já nemám ani žádnou manu. No, do slepce, to se ti to mlátí. Počkejte, až se dostanu... Počkej. To říkali, zapnu si něco držet. A select k tomu. No to asi bylo jinak, počkat tohle. No to nejde, já potřebuji tady... Jo takhle, aha. Tady na to se chci podívat. Tady. A podívat se na něj. Ne, na něj se nedá nějak podívat. Kluci, já jsem chtěl vidět, jestli nejdu... Já to můžu jenom na svoje, že jo? Když se podívám takhle na sebe... To taky nejde. A i tam to nějak psali? Zajďte šipkou na sebe a zmáčněte čtvereček, kolečko nebo select. Abyste se podívali na statistiky a prdlajs. Jsem se chtěl podívat, jestli tam není vidět, že má něco vybaveného. Nějaký ty coiny. Jsi tady machroval, oslepil jsi mi ho, tak ti přetáhnu mečem. Ale 150 mu nedám, teda 80, no. Kdybych mohl ještě jednou, tak bych ho možná dorazil, no. Počkat, já můžu. Haha. Ježiš, já se netrefím, pane bože. Taková šance. No, tenhle ten otloukánek, jak on umře dokonce snad i. Protože... jsem se já spolčil s nepřítelem. Ježišmarja, když už konečně nemlátím sám do sebe, tak se netrefím. Tak tohle jsem si myslel, že se netrefím a trefil jsem se. Zapade a dostal jsem 10 expů. Poslední útok. Ženská se trefila za jedna a dostala taky 10 expů. Jsem dostal 11. A víc toho nesvedu. No, 18. No, už klečí. Už je sražen na kolena. Bych ho mohl dorazit. 14. Kolik má? Má 12. A je tu hej. Ha, doraženo. Nikam už nedojdu, dojdu. Tak ještě udělám krok dopředu. Se vždycky hodí. No, ženská. Útok šikmo asi na tohohle páprdu nepůjde. On je furt oslepenej, tamhle ten můj. Teď ho propíchnu. Za 10. Nic moc, ale 10 expů dobrých. Teď budu expit aspoň. Pokud se trefím. No, za 6. 11 expů. Dobře. A slepec bude útočit. To jsem teda zvědavý, co udělá.
netrefí se. No nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že je slepej, a nebo kvůli tomu, že jsem se já netrefil. Kvůli tomu, že je slepej, už je to jasný. Já nemůžu si na hlavu hodit něco, co mě odslepí, nebo počkat, abych tohle to... Já nemám. Já nemůžu házet, jo. Ale útočit bych mohl. Tak jsem si třikrát promáhl. A jde na řadu počítač, no, ten nebude se střílet za jedna. On si tam taky expí po těch jedničkách. 4. 6 expů. No tam za ním vylezu a sejmu. No a tenhle ten parchant mohl být tuhej, kdybych se trefil. No zase mě tady bude něco oslepovat, jo no. Jasně, mýho otloukánka. A uspělo to. Uspělo, no. Už jsou dva slepí, no. To je dobrý teda. 58, au. Co to je? 51, au. Už to nech. 38, au. To je po mně. A jen tam stejně určitě překážel. No, bijou slepí, to je armáda teda tohleto. Musím na kolenou, ten už to taky nepřežije, no. Kdybych do něj neřezal já. No, pink. Tak by ještě žil? On ještě žije. Šéfik. Co udělá šéfik? Bije slepýho samozřejmě, no. A jde na ženskou. Hele, on už začal vidět. Tak, ženská se tady bude expit na něm, když už přišel. To bylo vedle, to jsem viděl. Takže takhle se moc nedá expí. Co je? Tohle bylo vedle, no. A nebože, ani jedna muž neubere. Tak podívám se, kde jsou nepřátelé, abych zase nesekal do nějakého. Všude daleko. Půjdu sem. Tak to jsem myslel, že bude vedle. Byl to krásný sek dozad. Jsem si dvakrát seknul, ale... A bylo všechno. Já status nechci. Chci end. Ježišmarja, tenhle ten... Já chci taky kouzlit. Jo, on se vyléčí. Aha. Já bych se chtěl podívat na jeho statistiky, jestli tam uvidím, jestli má manu nebo něco. To bych měl vidět, když na něj útočím. No, tenhle ten slepec zase... To nemá smysl s ním nic dělat, jo. Takže já mu dám tady čekat na útočnou session a stavím mu tam maximum, aby vyplejtval. Škopis. Ale počkat, já jsem s ním mohl hodit a na sebe jsem nemohl hodit léčení. Třeba na něj hodit léčení. Ale ne s tímhle, tenhle je silnej, tenhle já. Tady sejmouš mě tady otravuje s tím lukem dost dlouho. Zasto, pěkně! Na jednu ránu. Tak to bylo rychlý. Tak ty se tady budeš léčit, jo. Si říkal. Aspoň do tebe můžu moc sekat díl a netrefit se a ještě zabíjet svýho. To jsem se netrefil na schvál, abych nezabíjel toho svýho tolik. No, takže já půjdu sem, abych na sebe viděl. No, a pak už si seknu jenom jednou.
ale za 83. A je tuhej, ani to léčení mu nepomohlo. No. To já už nikam nedojdu, ani nikam nezautočím, takže já neudělám nic. Ani nic nehodím, že jo, žádnou věc, no samozřejmě. Abych mohl házet, tak nesmím mít přes over. Takže tady budu jen čekat. No a tamhle toho mi zabijou, toho slepce, no. 4, tuhej, chudák. Já vím, že jsem mu trošku přizabil sám, ale... Co se dá dělat, no. Vedle ten tam zase bije ženskou, která se ani jednou ze třech pokusů netrefila. Že jí ubral asi 70 celkem za 3 útoky. No a ona se mu může pomstit, no jenže co pak ona ty... Vedle. On má asi nějakou lepší obranu. Ne, ona ho prostě netrefí, i když to udělá dobře, takže já půjdu takhle asi vedle. Ale já můžu sem nahoru, jo. Ne, tam nemůžu. Ale kdybych měl třeba nějakýho lítacího, což by možná šlo, protože jinak proč by to tam mělo jít, jo? Tak a zkusím trefit tohle. No, toho trefím aspoň za jedna, ještě dostanu nějaký XP, než umřu. Ale level up. A kdyby mě to vyléčilo, měl bych teďka plno, bylo by to super. Možná mě to trochu vyléčilo, mám 39, no, to nevím. Kde jsou nepřátelé? Vepředu. Tam stojí takhle blbě. Tady ty věci, to zase tam dojdu. Co bych radši zabíjel tohle, to bude lepší, toho šéfika. Jsem nemusel chodit nahoru, jsem mohl ze zdola zabít. Ale ze zdola by to možná mělo nějaký postih. Takže takhle hezky dozad. 46, no, jako dobrý, no. A je škoda, že ještě nemám jeden sek. Utočí ze zdola nahoru. Za 40, hm. To asi nemá žádný postih. Jestli útočím ze zhora dolů nebo ze zdola nahoru. Já půjdu asi sem. Tak, na pozicu se a myslím si, že jim zbývá poslední kolo. Jsou tam ještě 3. Jim asi ještě poslední nezbývá, no, ale když oni už jsou zranění. Ten je silnej. Dostává za málo a má tu sekeru. Čekat. 3 nepřátelé. Tak dojdu si hezky sem k ním. Ten se tady zase bude dostávat s tou koulí. Za 14. A ten zelený můj se mi líbí. Za první je silný a za druhý má velkou obranu, jak tak na to koukám. I šéf se obojí. Radši ho odstřelil daleko, abych musel k němu a měl málo útoků. On se netrefí a to jsem k němu zády. Takže když nemusím chodit k němu čelem, tak já půjdu sem. A zaútočím. Možná jsem tohohle šéfa měl zabít hned. A tam útočit nemůžu. Do kopce. Že oni by třeba ztratili nějakou morálku, když by tam nebyl. A nepodporoval je. Ale takhle promakaný to asi zase nebude tímhle směrem. Je to promakaný mnohem jinýma směrama. Neměl bych jít na toho šéfa spíš. A já tohle dodělám, ať je
Tady klid, jsem se netrefil, dobrý. Tak to byl velký úspěch, tohle teda. No. Tečně vyplejtvaný dvě rány. Teďka můžu udělat na maximálně krok. A tenhle specialista, ten bude zabíjet. Půjdu sem, aby mohl zabíjet dvakrát, jestli to půjde. Jo, půjde to dvakrát. No, za 30 jsem se blbě trefil, ale furt lepší než za jedna. Za 30? Aha, tak byl nějaký tvrdý. Takovou tvrdou palici. Tak, ještě on se tady může rozhodnout, co bude dělat. Se mě odpinkne za 11, jo, na dálku. To je srap, nejdřív jde po ženský a pak útočí na dálku. Tohle nějak bojí, toho zeleného. Tě ho furt odpinkává pryč. Takže já si teda tam přijdu, když mě tady odstrkáváš. A vyzkouším to na tobě. Za 48. Tak, už pokleknul. Ale nedodělám ho, no. Bohužel ne, o kousek mi to nevyšlo. Tak ho dodělá někdo jiný, no. Vedle? 32, to už je dobrý. Tak, já se tady trefím šéfa. Na 4 a je mrtvej. Protože víc neměl než 4. Death up. Nebože, no stačilo zabít šéfika. To tam bylo určitě na začátku napsaný, jo, že mám zabít jenom šéfa. A nemusím všechny tyhle vojáky, tak to už mohlo být dávno hotový. Pane bože, tam všechny vyzabím, ale zase jsem se naleveloval aspoň. To je taky dobrý. Se kolikrát stává, že když člověk hraje jednu hru poprvé, tak tam zabíjí všechno možný a postupuje pomalu. Takže se nalevlí. A je to pak lehčí a má různé věci, které díky tomu získá. A pak když to hraje třeba po druhý a už ví, co dělal, tak to proběhne, ale má poloviční level. A je to všechno těžší a horší. A nemá věci. Nemůžu tomu uvěřit. Vojáci. Pane. Bojíme se sami o sebe, nebo co? Musíme se starat sami o sebe. Jo, myslím si, že to tak je. On je oživil. Vy to ještě nevzdáváte? Ale ano, ano, vzdáváme se. Nechceme pokračovat v boji. Poslouchali jsme Alvinovi příkazy. A byli jsme přinuceni s tebou bojovat. Jo, ale to, jak jste na začátku mektali, jakože je to sranda, jo, tak najednou za to nemůžete. Prosím, ušetřete naše životy. Mějte s námi slitování. Lemra říká. Pokračujeme. Naše práce je obránit Tower of Wind. Necháme je tady. Stejně nic nedokážou. Nemůžou nic dělat. Ale prosím, dejte nám další šanci. Rychle, pospěšme si. Ne, počkat. Pospěšte si a zmizte nám z očí. Neočekávejte, že přežijete, pokud se ještě jednou ukážete.
Ano, já rozumím, pane. Padej. To si zapamatuju. Odejde 10 metrů a už má keci. Pane Sajiri, nenechámejte mě tady. No, on tam na mě kouzlil a já jsem neměl přidělaný mince a přitom jsem si je někam vril. Co to je? Zase tohle. Valheim poslal jednotky do Tower of Wind. Nějaký kněz Kashis žije ve věži. Ty nekompetentné, neschopné jednotky to budou mít těžký časy pro zabrání věže. Myslím, že Fernandez potřebuje pomoc. Jeho cíl je zabrat Aus, hlavní město Nightweldu. Ale potřebuju, aby zabral Tower of Wind taky. Mohl by být ve věži. Ten nic neříká. A tam půjdeš. Jako Blackthorn, generál Valheimský armády. Takže Blackthorn, tenhle ten zeleňák, je generál Valheimský armády. Já můžu jít do města. Takže půjdu do města. Počkat, jsem si vzpomněl, že bych si to mohl uložit. Takže save. To přepíšu. Já jsem si někam engravenul. To bych si musel přečíst ten manuál, co mi to tam nabízí. Já nechci si ho číst. Mám level 3. Jak se s těma coinama zachází? Ale taky je možný, že mě to teprve někdo naučí. Ale je to divný, že když už jsem si je tam mohl engravenout. Proč dávám option? House of Session. Co to je? Vítejte v House of Session. Já jsem Sajiri. Chceš, abych ti vysvětlil, jak to tady funguje? Jo. Je tady 10 místností. Pokud vyčištíš místnost, můžeš jít do další. A můžeš jít zpátky, kde už si to předtím vyčistil. Najdeš mě, Sajiriho, v každé místnosti. Aby si vyčistil místnost, potřebuješ trefit mě aspoň 6 hit attack session. Jako dát mu zranění za 6. Jak budeš pokračovat, musíš vyřídit ostatní chlápky, který se ti dostanou do cesty. Tak dávej na ně bacha. Taky já ti dám lidi, který použiješ v boji. Můžou vypadat jako postavy v příběhu, ale to neřeš. House of Session dokončíš, když dostaneš věc, nebo když dokončíš House of Sessions, tak dostaneš věc ode mě v poslední místnosti. Pokud se potřebuješ naučit o attack session, zeptej se LRA v tutoriálu. Chceš to začít? Já nechci, asi to bude se na 10 hodin. Ale zajímá mě to. Počkat. Já chci opustit. Nastavení nechci, já chci zpátky. Já jsem chtěl se podívat na ty coiny. O
Morgany. Tady do townu jsem se chtěl podívat. Ale tady to nejde, tam nejde vlíst. A počkej, když jsem tady. Jo. Tady prostě, tady jsou nějaký kopce a tam nejde vlíst. Když to tady bych mohl vlíst do toho města. House. No tak počkat. Tak já bych chtěl ten tutoriál a tam jsem si mohl přece vybírat, jestli to bylo ono. Tutoriál, ale to asi nebylo ono. Bylo. Coin Fagin. To bude ono, co chci vědět. Coin. Info o coinech. Typ železa, který obsahuje sílu elementálního duchovna. No, takže tohle jsou nějaký bronzový, pak je tam ještě jich 10 nebo kolik. Běžně se tomu říká coin, protože se obvykle nacházejí ve formě podobné mince. Můžeš jich mít až 72. Ježišmarja. No a jak jdu na další stránku? Hej? To je jako všechno. To asi další stránka není, jo? Aha. Zajímavý. Coin Fagin je co? Coin Fagin je metoda vyvolání elementálové síly, která je přiřazena té minci. Je to ekvivalent vyvolání kouzla v tomhle světě. Jasně, takže jako mana, mám prostě nějaký kouzlo a chci ho vyvolat. No dobře, ale proč žádný nemůžu? Statistika. MCP, maximum CP. Maximum amount of coin fagin points, který jsou v té minci. Takže já tu minci nějak nabiju a pak z toho můžu vyvolávat ty kouzla, dokud to má MCP. Ne, dokud to má CP. A MCP je maximum, kolik to může mít. To je množství CP, která může mít od začátku boje. Snižuje se pokaždý, když vyvoláš to kouzlo, jasně. CP se regeneruje časem. A plně se doplní až na konci boje. No, teď to má další stránku. A tady jsou vysvětlení všechny ty zkratky. CPC. To je kolik to stojí, to kouzlo. Jasně, když to chci vyvolat. RPC. Rapkost. Kolik to stojí rapu. Jasně. Takže to jednak stojí kost, to stojí rap. RNG, range, vzdálenost. Je efektivita, jak daleko to došáhne, jasně. AOE, hele, tak to je opravdu ono, area of effect. To víme, jaký dosah kolem. Plošný zranění. Nebo plošný efekt. SR, success rate. Jak často se to povede. Jenom k některým to patří, k některým kouzlům. Pot, potenci. Efektivita, jak velkou efektivitu to má. No a dobře. Ale jak si to síl, to by mě zajímalo. Sílové síl jsou vryty do coinů. Jasně, že jsem to vryl do toho coinu, ale ten coin nemám jako použitej. A zlepší to statistiku, jasně, no to víme. A během, počkat, zlepší to coinní statistiku. A to je ukázáno modře. A když se zhorší statistika červeně, to víme. Můžeš taky tam vyrejt jeden nebo dva síly na jedno. To taky víme, akorát nevíme proč. Každý síl může změnit coin association, přiřazení z jednoho elementálu do dalšího. Nebo změnit level config gameu. No, ale jak si to sakra vemu? Já možná mám nějaký jiný. To tady ten skill. Možná mám nějakou jinou tu třídu. No tohle víme. Když přečtu skill manuály,
skrz attack session. Je to hrozně rozsáhlý teda, ale by hlavně zajímalo. A navíc stejně. Dejte mi tam obraz. A když si dám tady organize, když si dám coiny, já nemám nic. Přitom... Hele. Jo takhle, takže já tady nemám žádný a můžu mít dvě. Momentálně. A jednu si vemu a tady si můžu vybrat. A jak to, že nemám ty stříbrný? Jo mám? No tak vidíš, že mám. Ale tady furt nevidím, co to dělá. Takže já musí tu stříbrnou. Nemusí. Tohle by všechno zhoršilo. A můžu si vzít ještě tu druhou. Můžu, no, ale... Ale mám dvě různý, no. Tak už jsem si to přiřadil konečně. Počkat, ale ženská... Aisha... To není ona. Já tady mám polovinu lidí. Kde jsou tam ty ženský? Tohle je jiná. Sakra. Zmizli. Tomuhle to můžu dát už, nebo už... Můžu dát všem, jo. Ne, nemůžu, jasně, to bych to musel se sám sobě sebrat, stejně jako ty věci, jasně. Takže já mám dvě věci a oni mají jednu, to je blbý. Počkej, Lemrovi... A já jsem to chtěl dát právě někomu, kdo je nepoužitelný, že by aspoň kouzlil. Že ženský mi sebrali. Tak já to dám tady ty poslední, ale tu tam zase nevím, jestli dám pak. Tak jí dám aspoň tohle, seberu to sobě, ano. Tam to jí, dobře. A ona může mít tři. No tak konečně už jsem se trošku tady zorientoval a teďka jdu Tower of Wind. Počkat, já jsem se chtěl ještě... Nechoďte tam, já jsem se chtěl ještě podívat do toho, tady do toho boje, co mi tam radil, že mi na konci něco dá. Ale tam se podívám, když tak potom, jenom tam nakouknu, když se bude něco dít. Jsou nějaký vojáci. Valheimský voják. Přicházíme ve jménu Fernandéze, vládce Valheima. Vzdej se, a přenech tu věž nám, nebo budeš nebo přijdou následky. Silfatos, co je zase tohle? Evidentně si nepřišel v míru. Ale... Co to není moje práce, moje vojáci dělají svoji práci. No, ale ještě mají... No nevím, duty. Jo, to je ten. To je ženská. To je kněžkyně. Moje služba, že by bylo duty, to taky ne. No, prostě je bejt knězem a chránit tuhle věž. Pokud, jo takhle, já jsem myslel, že jsem to já tamhle na tom, na té mapě, ale to je vždycky, já tam vlezu a mně se přehraje to, co se tam děje. Takže tohle je ta kněžkyně. Sakra, jak se řekne kněz ženský? Kněží, to je blbost. Prostě kněžka. Možná. Tohle je kněžka a oni k ní jdou a chtějí zabrat tu věž. Pokud chcete zabrat tuhle věž, budete se muset si to vyřídit se mnou nejdřív. Jak se opovažuješ? Že jak take him? Teď je to ona a ne on. Sejměte jí. Stůjte. Jdu tam já.
Ne, takový most. Já si to s nima vyřídím. A oni tam nemají nějakého šéfa zase, který bych hnedka kuchnul, ale teďka už umím kouzlit. A budu hrát asi i za ní, si myslím. Zachránit Sylphatos, no tak teďka budu muset zabít všechny asi. Ježíš, tady vedle mě. To jsem já. Tenhle ten Lemra. Zelený. Tenhle nevím. No a kde jsou ty ženský? Už jsem se na ně zvyk. Jak to, že tady nejsou? Je tady tady nová. No a víc lidí tady nemám. A oni možná umřeli, tak počkat. Oni umřeli a už tam nebudou nikdy, jo. To se mi nezdá. Ježíš, tady jsou taky. Já myslel, že nějakou... Oni se oživějí. Co asi neoživějí? To jen tak prostě umře a konec, jo. Navždy. Pohřeb, nic. No tak to nevím. A já jsem si to uložil. Už jsem byl na ně zvyklý, tak hezky jsem si s ním fackoval. No samozřejmě, že za ní hraju. Ona má určitě kouzlení. No jasně. Nějaký zelí. Co to je? Vítr. A podle léčení napíše to kolik? Nenapíše. Co je kost? To znamená 10 to stojí. A je to nabitý na 40, takže to můžu hodit 4x. Vzdálenost 6, RC, to už se nevím. A OE, jak se to rozplácne do okolí 1, no, tak to moc ne. Potence, jak moc je to účinný, tak já zkusím tady to zelí. Víme zelí tady na někoho, nějakýho šéfa, tady žádný šéf asi není. Ale tenhle má divnou, tamhle je nějaký kouzelník, ten se mi nelíbí. Na něj to hodím. Ježišmarja, tam to zrovna nedošáhne, nebo kousek. Tak to hodím tady na toho. A nebo tady na toho, to vypadá šéfsky. Ten je zase mimo. Ne, tak trefím tohle. Ha, kouzlím. Za 200. Mrtvej, no tak to jo. Tak to si zakouzlíme ještě, ne? Hodíme zelí. Nehodíme, aha. To žere hodně rapu. A mám nějaký dálkový útok? Nemám. Tak já tady asi budu čekat. Na mě nemůžu aspoň útočit ze všech stran. Já tady budu čekat. Tak. Tenhle ten kungfista. Půjdu asi k ní. Půjdu dopředu. Já tam chci jít a tam ani nedojdu. To jsem já. A to budu čistit asi tady. Už nemůžu útočit, můžu. To jsou prdy. Těch tam je, ale sakra. 4 vyřídím kouzlama. Co je, kdo to je? Někdo to je. Takže to asi zajdu sem.
tom nevidím. Počkej, se tam nějak otočit. Jo, to by možná mohlo jít, ale nevím, jestli ho trefím odsaď. Samozřejmě, že ne. Musím sem a to už nemůžu sekat. Nemůžu. Otočím si mapu, abych viděl, jak to původně bylo. Naštěstí se to otáčí po určitých úhlech, a ne, že si můžu otáčet, jak chci. Protože když si můžu otáčet, jak chci, tak pak už vůbec nevím, kde jsem byl a kde kdo je. Já viděl, že do ní mám útočit, ale nevyšlo mi to. No. Do zdi trefil. Žádný expy nebudou. Tenhle je nějaký divný, ten voják. Nějakou divnou čepici. A ještě se netrefil. On mě schodil dolů? Ale nevadí, schodil mě za záda tam toho. Tak teďka to budou vymýšlet tyhle ty. On si tam vyskočí, aha, já myslel, že půjde přede mnou. Ale on trefil svýho, ten je blbej. Co bude? Nebude vymýšlet nic klidně. Jsem myslel, že bude něco vymýšlet a on prostě ne. Co kdyby mě teď schodil do vody? To snad mě nepřehodí přes to zábradlí. Za jedna. To jste se předvedli teda. A stejně je to nespravedlivý, že jo? Já jsem v tom boji zabil toho šéfa. Sajiriho a toho druhýho. A oni žili dál a ty ženský mi zhebli. A žád dál nežili. Co chodíš ke mně? A ještě se netrefíš. To jsi pěkná lama teda. No konečně jsem tady. Zase a podíváme se, kdo jsou všechno nepřátelé. No, já nikam nedojdu. Tak já půjdu asi rovně. A do něj si ještě seknu. A 66, pěkně. Level up. Tohle je zajímavě udělaný. Ten rap. Počkat, ty máš co for, ne? No, co to dělá? Nějaká zemní útok. Počkat, zemní útok. AOE 1, takže to můžu hodit tamhle a nezabije to mýho. Tady. A nezabije to mýho. Co to je? 10 expů. No tak to hodím ještě jedno. Jo, nehodím, aha, ono to sežralo všech 20, no, tak už je to vybitý. No tak aspoň pojedu sem. Ještě můžu útočit, tohle jsem chtěl říct, že je to dobrý, že já mám ten rep. Že mám už jenom kousek. Ale i ten kousek můžu využít na to, abych zaútočil. I když to útočení stojí víc. Sakra, teď jsem udělal přesně to samé, co udělal ten nepřítel, když jsem se mu smál, že zabíjí svýho. Jenže já jsem si nevšiml, že mám ten oštěp, no. Hezký meč, ale netrefil se, no. A znova. Když to neumíš, tak to tam lezeš, prosím tě. Tak, já si tady zase někoho kuchnu. Tady zelím. Použijeme zelí. No, asi na toho kouzelníka, ne. Ten tady něco machroval, konečně přišel už blíž, takže ho sejmu. Cože, jdi tam tohoto kuchlo úplně. Jsem to vyplejtval, to jsem měl radši někoho kuchnout. No, víckrát už se nevíde, sakra.
tak ty jsi přišel, tak odejdeš rovnou do nebe. Ale kritikál takový velký, to se trefí i slepej. Ježišmarja, trefí i slepej, ale moc to nebere. Už je lepší. Jsem zkusil právě to seknout, když to bylo dál. A pořád nevím, jestli to má vliv. Když se trefím, když je ten ukazatel úplně na konci. A nebo třeba blíž. Jestli to záleží na tom, jestli se trefím do toho krytu. A nebo jestli se trefím úplně co nejdál ještě v tom krytu. Bych se asi dozvěděl, kdybych si přečet ten manuál. Se nemůže trefit, tak jde radši pryč. Ten tady střílí do zdi. Ten ani nevěděl, jak to obejít, tak tam radši zůstal. Tak, tenhle ten kuchač konečně začne kuchat. ...39, no to moc nekuchá teda. Level up, to je hezký, ale co to kuchání? 37, co to je? Si říkáš kucháč. No tak teď jsem se trefil úplně blbě, aspoň za 24, no. No tak teda teď se moc nepředved. Teď se netrefí, že jo? Lama. Dvojitá lama. Trojitá lama. Už to radši vzdal. No tak tenhle se netrefí vůbec. Na tom mostě se asi bojuje nějak blbě, nebo co? Já než se dostanu zase k boji s mojí postavou. To bude půl hodina. Mě odstřelil. A to je ženská, ta kouzelnice. Dokonce. Měl bych tam poslat nějakýho sekáče. Aby to vysvětlil ručně, a ne kouzlama. 15 expů, jo, co to? S těma sekerama jim to nějak nejde. Hele, tenhle ten je podezřelý, ten se mi nějak nezdá. Sice to neumí, a do té vody by mě teďka mohl schodit. To bych měl zkusit s někým, že tady se takhle blbě šachuje. Tak, teď jsem na řadě já. Pane bože. A už se to netrefování učím od nich. 39. Do prčic. To je strašný. Potřeboval tady vidět něco, čím se to dá zvýšit, ten kryt, ten ukazatel. Nebo zpomalit, jestli to jde. Jsem tady vymýšlí, no, teďka už není tak blbej. Tady zabijím úplnýho nímanda. Jestli bych neměl radši... A ta ženská to tady sama nezvládne asi. Jít na tu kouzelnici. On je od Pinka, já jsem naboural do ženský a ubral to nám obou. To je novinka. Ten nebude asi střílet do zdi, ne, to není on. A radši nic nedělá. To je chytřejší asi. A tenhle už se trefuje. Oni mě tady obklíčili. Já ho rozkouzlím na kousky, počkat. Stří
střílí do svýho, teď už ne do zdi, ale do svýho. Já jsem odkopnutý, takže musím sem. Teď teprv. 72 pěkně. Ještě jednou, aby se to povedlo. Do prčic! No se to úplně nepovedlo, ale stejně jsem ho sejmul za 40. To je dobrá postava, ta se mi líbí. Ta se netrefí a stejně se trefí. Tak. Tady to pořeším rychle, dej pokoj. Možná bych měl... jsem zase dal postavě sobě, že jo? Léčení. Když potřebuju tady sekat. A ne tady léčit. A 78 pěkně mrtvej. Takhle se to dělá. Teď se mnou nikdo nebude zahrávat. No, pár už jich popadalo. No, ta ženská si tady zatrénuje. Tady má sice kouzlení, ale... žere 20 a nabilo se to na 4. Že to si moc jako nedočkám brzo. No ale docela útočí. No, tak to bylo pozdě, no. A další už bude mít, no. A no, i kdybych se trefil, tak by ho nezabila, takže nás to tolik nevadí, no. Teď už nemůže. Teď budou zase týden hrát oni. Sice je hezký, že oni mě nemůžou trefit. Ale pak když mě trefí, tak já už mám půlku. Tenhle ten je divný. Furt je divný ten kloboučník. Zase mi ho chce odprásknout, aby šel dál. Ne, zdrhá. Já potřebuji jít na toho kouzelníka. Zase začne kouzlit, jo? Nezačne. Tak začnu já. Zelí. A na tohle tenhle mě hodně zranil. A on to ještě přežil. A teď ho dodělám, že mu to seknu do ksichtu. Byla dodělávka. Tím jsem skončil? Neskončil. Ještě budu pokračovat. Tady do toho, co se do mě nemůže furt trefit. On má 200 životnost. Za 64, pěkně. Tomu říkám kněz. Tak ten bude se střílet do zdi, anebo do toho nepřítele už nebude pomáhat? Ne, do zdi. Už se poučil. A ještě jich je tam furt hodně, no. Tady furt něco vymýšlí tenhle ten. To by mělo význam někam popocházet a něco tam zkoušet. No, já vás tady nechám a půjdu tady na toho kouzelníka časem. Bohužel tam nedošáhnu, sakra. To je škoda. Tam ani neprojdou, tak nic nedělají. Ani se nehejbou, neútočí nic. Tak jdu na... kloboučníka.
No, 58, kdybych se trefil třeba, 37, dobře, ještě jednou se trefit a je po kloboučníkovi už. Třeba se pak vzdájí. No, to se asi nestane tentokrát, no, protože se za prvý netrefím. Za druhý, i když se trefím. Já se netrefím prostě tady s tím. Ještě jeden pokus, zrovna má takových útoků. No, vlastně třikrát se netrefím, to je normálka. Ale tu hej, stál po palici. Pohyb nemůžu udělat, léčení. Nemůžu udělat, nemám rapy. Tak, hodinu hrajte vy. Aha, on jde pohyb po mým expertovi. Tomu to ale moc vadit nebude. Co kdyby mi ale umřel? Tak já furt nevěřím tomu, že ty ženský umřeli. Oni budou někde se zpamatovávat určitě a pak je tam budu mít znova snad. No, s těma sekerama jim to nejde. Ale teďka stojí vedle mě dva, který mě nemůžou trefit. Tenhle kouzelník tady zkouší. Co s... Moje oslepení. Jen počkej, já už jsem u tebe. Ještě udělám krok. Pak uvidíš. Zase ho odprásk dál. Mě furt vrací. Ten nebude dělat nic. Ten taky ne. Kloboučník, který má 20 a nemůžu ho trefit, za boha. Tak, tenhle ten slepej a odsunutej. Tak s tím můžu jít klidně až sem dopředu, protože no, můžu to nej zkusit seknout. Ale podle mě to nepůjde. Ale teďka. Jdu na kouzelnici. Za 94. Stejně bude rozstavovat. Dělala chybu, že šla sem, kdyby zůstala tam vzadu za rohem, tak by byla v bezpečí. Ve větším. No, už dál jít nemůžu. Tak, tenhle už se bojí. Nebo jde po mně? Jo, aha. Tak on nemůže trefit kněžku. Ale mě dá za 8. Ženská. Asi pošlu sem. Tak teď. Já nechci chodit. Chci útočit a chci se trefit. A ještě si na to otočím v obraz, abych to viděl. Konečně. Můj vyťal. Kloboučník. Je tu, hej. Tady asi nebudu moc útočit nahoru, ale uvidíme. Nebudu, samozřejmě. Ježišmarja, chci jít. Tak. Otočím si obraz na můj původní úhel, abych věděl, co kde. Kde se klasicky netrefí. Takže já dám další, poslední zelí, nebo ono se mi potom ještě jedno nageneruje, takže to bude v pohodě. Já nevím, kdo je tady nebezpečný. Takže, abych to šoupnul sem, ať se tady nezdržuju. I když se, ne, nebudu to šoupat sem.
Šupnu to třeba tady do toho, ale ten už bude zraněný od šípů, takže tady ten je ještě úplně čerstvý. Už čerstvý není. 2 XP jenom. Mohli by mi tu kněžkyni dát do party. To se mi líbí. Má hezký kritikál. Krásně trefitelný. No, už se to blíží ke konci, za chvíli popadaj. Bude po nich. Už tady není nic speciálního, bych řekl, ale tenhle za 35 sekerů. První, kdo se sekerou trefil a už to neskouší znova naštěstí. Jo, za 8 ten se tím šípem začne nakonec i trefovat. Ale zajímavý, říká si, že se začne trefovat lukem a přitom se má trefovat šípem. Že? Taky divný. Tak já nevím, jestli mám pomáhat zabíjet tady, anebo jít dopředu. Já si půjdu dopředu. Tam nevidím. Když to otočím, abych tam viděl. No, tenhle ještě taky nikam nepůjde, furt je to tam zablokovaný, anebo neumí to obejít. Jo, do ženské, už myslel, že do mě. A je po ní? Ať mi zhebla i s tou korunou, ne? Jsem teda zvědavej. Ježíš, ten než se tady vymáchá, mu to žere málo repu. Ale trefit se neumí. No to nebylo nic moc, ale aspoň něco. A seš tu, hej. Tak, už řídnou. Ještě jeden útok vyjde, takže ty jsi něco říkal, jo? 62. A už pokleknul. Tady snad od začátku hry se snaží trefit kněžkyni sekerou a nedaří se mu to a nedaří. A ještě to schytalo od tohohle lučišníka. A zrovna takový dobrý zásah. No, mě jenom 8, jenom 14 nebo kolik. Kdyby ho dodělal úplně, on už má málo. To byla největší sranda. No, s tímhle tím zase se trefit. Má nějakou kudličku, s tou se strašně blbě trefuje. Konečně. S tím tady budu bojovat do konce, to bude možná poslední nepřítel, protože než ho tady trefím. 24, to je asi maximální zásah. Nic. Aha, nemám rapy. Co se to tady děje? Tenhle je slepej. Takže ten může jít dopředu. To je takový nebezpečný, jak tam máchá tou sekerou, ještě se netrefuje. Udělá jeden mách vedle a tím skončil. Takže ty si tady zabil ženskou, to jsi přehnal. Měla u sebe kojiny.
Za to tě stihne trest za 58. A 55. A už je po tobě. Tak. Můžu vesele pokračovat. Nemůžu, protože nemám repy. A už zase vidí zelený. Takže se bude moct zapojit rovnou do boje. A on mu přišel do cesty tenhle ten. A hned mu ji natáhl za jedna. To akorát naštve. To neměl dělat. On ještě ho odsadil. Že se otočil zády, to taky asi není moc chytrý, ne? Jak to vypadá s tím dobitím, cf? Jo, můžu hodit dalšího zeleňáka. Takže tenhle mi pomáhá, to hodím asi na tohle. Lučišník občas střílí do svých, takže toho tam nechávám. 115. Pokleknul. No a pak si tady ještě ručně do někoho seknu. Na 8, mrtvej. No a dál tady už nic nevyřeším. Tak kam budeš střílet teďka? Do mýho bývalýho slepce? No tak to ne. A znova jo? Jsem na něj měl hodit zelí asi. Takže slepec jde na něj. Když ty do mě, sakra, zrovna mu došly repy. Po milimetr mu mohl zůstat ještě. To tady vypadá, tady je všechno mrtvo. A nemám mu jít pomoc, tady nebo ten umřel? Neumřel, ještě tam je. No, snad tou kudličkou ukuchá a půjdu dopředu. Tady kde? To se nevidím. Já musím k němu. On tady furt nějak tak divně poskakuje někde. No, jdu k němu a pak ho stejně netrefím. 31, tak to je asi rekord. No a kdyby furt neutíkal, tak jsem mohl trefit ještě jednou. No vedle a zase zdrhne, že jo? No samozřejmě. Ale už jenom takhle o kousek, tak to stolik nevadí. Tak tady si sekneme do tohohle pokleklýho. Respektive ho dodělám. No a pak se vydám dál. Někam sem. Možná by tu hru urychlilo, kdyby oni mohli oplácet ty útoky. Tak to musím čekat, až všichni zaútočej. To je zdlouhavý. Já už se můžu vydat s tou kněžkou někam. Třeba sem a kuchnu ho. 34 mrtvej. No, dál už se nedostanu. Toho střílí i na jedno políčko, já myslím, že bude mlátit třeba. A zdrhá. Já si k němu ale dojdu. No, už jsem se lehl, že se netrefím, ale trefil jsem se za 78, tak to bylo pěkný. A ještě... Ne, zase o ten milimetr mi to nejde. A tam už asi ani nedojdu. Tak.
A teď on hrál naposled, jak to, že hraje znova? Naposled přece zdrhal o to políčko. A teď už zase je tady. A zase zdrhne. Nezdrhne ani. Tak to přišel blíž, tak to je dobrý. Tak, kuchač ho asi dodělá, bych si tak tipnul. 75, pěkně, ještě žije. Ale už pokleknul. A 7 je tu, hej. Tak, už tady nikdo nebude střílet lučišníkem. No, lučišník nebude střílet ničím. Ale já chci útočit. 26, pěkně, teď se rozmáh dobře teďka. Zase blbě. Zase blbě. A teď už nemám. Level up. Dobrý. Ale že by... No. Že by mi to jako nějak zlepšilo trefování. No mi to asi zlepšuje, no. Můžu někoho vyléčit, tak já aspoň někoho vyléčím. Nebo mi ještě... Aha, to, je, to má taky dosah. Sebe vyléčím. Nebo počkat, tady toho slepce. Nebo sebe. Kolik má slepec? Jo, toho vyléčím. Modrá koruna. Léčení 88. Má plno, pěkný. Teďka tady jsou všichni mrtví, takže já nepotřebuji nic. Já potřebuji jenom tou kudličkou ho vykuchat. Ježíš, já to tady musím ale... ukončit takhle. Jinak se mi tady budou přepínat tyhle postavy furt dokola. Vyplejtvat rap. No. Jo, to hraje on zase. Už po třetí. No, tentokrát se trefil. Mě ještě zabije, ne? Já tam budu muset chodit s někým jiným. Zase se někam schovává. Nebože. Tam opravdu musím s někým dojít, protože tohle už není možné. Ale on má 19, aha, tak to stačí. Se správně trefit a je po něm. A je to. No, tak to bylo teda jako dobrý souboj, ale hrozně dlouhý. Bonus. 10 000 korun, tak to jo. A dostali jsme léčení. Coin léčení. Tak zachránili jsme věž, zachránili jsme kněžku. Silfatos. Děkuji velmi pěkně, oceňuji vaši pomoc. Moje jméno je Silfatos. Jsem kněžka a chráním Tower of Wind. Věž větru. Já jsem Mir. Vypadá to, že si nepotřebovala naší pomoc vůbec. Máš nějaký nápad, proč Valaimianská armáda přišla zabrat věž? Je to jenom stará, zničená... Chci říct, věž... s dlouhou historií. Jak jsi řekl, na takovém vzdáleném místě jako tohle, nevím, proč potom šli. Myslím, že tahle věž byla jedna z ruin
Dávný X je. To je správně. A později Valheim byl... nevím... nějaký vyšetřování ruin jako věž větru. Rozhodně něco tady hledali. Slyšela jsem, že síly z coiny vylepšenýma vlastnostma jsou často nalezeny v ruinách, jako je tahle. Ale žádný z nich tady nebyly nalezeny. Valamianové vědí něco, co mi ne. Silfatos... jaký asi... jak se to skloňuje? Silfatosko. Máš nějaký nápad, co budu dělat dál? Splnili jsme naší misi. Možná máš pravdu o tom tajemství téhle věže, ale bude lepší, když se do toho nebudeme šťourat, protože nám to nepřísluší. Ale Lemro, dobře. No, všichni už musíte být unavení. Zůstaňte tady a přespěte. Doufám, že to oživí ty ženský. A trochu si myslím, že ne. Mám nějaký znepokojivý novinky. Co se děje? Zrovna jsem dostala zprávu, že město Dissoal bylo přepadeno Valamianskou armádou. To je jako... konec rozhovoru, nebo co? Jo, takhle to tam vypadá. Oni je tam vraždějí. Ne, není to tata, co na mě čeká, až se vrátím. To je ten zeleňák. No, aspoň ji nekuchli. Valheim za tohle zaplatí. Mire, uklidni se. Valheim byl jenom... nebo šel jenom po Lardelu a po věži větru. Taky tam vysadili zbývající jednotky na hranice Geraldů. Takže by neměli být schopní útočit na Dissoal. Nevěř tomu té zprávě. Mě to nezajímá. I když to bude past, jdu tam. Takže ona to možná nebyla pravda. A vypadalo to věrohodně. Čekat, můžete něco dělat? Můžu jít do města? Můžu nakupovat? Rekrutovat? A jít do templu? Počkat, já zkusím něco tady nakupovat. Nějakou zbraň novou, lepší. Zbraň? Myslím, že tady mají to samý, ne? Mně to přijde jako stejná nabídka, tohleto. To nechci. Brnění. No, taky to samý. Věci.
taky asi nechci. No tak no nějaký ještě furt domácí místo, kde se nedá nakoupit nic novýho. Jsem úplně na začátku někde. Coiny. Podíváme se na rekrut. A takže ty ženský. Počkej, se podívám ještě. A uvidím, že ty ženský tam nejsou. Oni budou normálně tuhý. Protože tady si musím, když tak, najmout nový. No jasně, tady je hromada lidí. Kteří mají level 1. No tak to je po nich. To je ale blbý, co si takhle vyleveluju nějakou postavu na level 100. Ona mi umře, jo? Hotovo. Kouknem na coiny. Já můžu koupit. Coiny. Síly. Já tady nemůžu, můžu organize, když se podívám teda na třeba equipment, tak no, tak mám 4 lidi. Ta druhá, nebo ta poslední ženská, která ani nešla předtím vysadit, protože už jsem měl maximum jednotek vysazených v boji, tak to už taky není, no. Já mám 4 lidi, no. No nic, já teda tady uložím. Podívám se ještě tam do toho house. Of něco, jak mi tam lákal. Tady je vidět, že se objevila nová cesta. Disoal. A se podívám sem. Tady bylo... A to bylo v optional. To je nějaký divný, počkej, já když vlezu třeba sem. Dám si option, tak tam bude to samý. Jo, house of session. Tak to neznamená, že musím někde být zalezlej. Já jenom chci vidět, co tam bude. To od startu room 1, první místnost. Jak šachy. 6 hit attack session. 6 hit. To mám jako 6x trefit nebo 1 za 6? 1 za 6 by bylo jednoduchý, ne? Ačka, to budou fakt nějaký šachy. Někoho vysadím. To sakra je. Za divnost dáme start. Mission start. Takže já dám move. K němu. Útok. A jedna session, to je asi jedno kolo, když odehrajou všichni. Jeden hit jsem mu dal. Zatím. Druhý. Už jsem měl někde sčítat, ne? No prčic. Třetí, když úplně mimo. Čtvrtý. Pátý. Ještě poslední a mělo by to být. Tak,
6 hitů jsem mu dal. No a to stačí, ne? O co byste ještě chtěli? Nebo ho mám úplně zabít, nebo co? Proč má vůbec životnost normální? On je tu, hej. Jakých 6 hitů? Nějaký mur? Co to má být? Tak já jsem vyhrál, ale mi to napíše, že jsem to zkazil. Nechci znova. 6 hit? Tak nevím, co to znamená. Nějaký kombo šesti kombový. Jsem nikdy netrefil nic víckrát než jednou, takže nevím. A zkusím jenom ještě takhle na zkoušku skočit sem. Je to vypálený. Alvin. Celé město je zničený během jedné noci. Ženy a děti byly zavražděni. Žádná krev, žádný slzy. Ne, tady byla holka, která byla odvedena pryč. Ale věřím, že tady není žádný plán. Už zase to conducting, už nevím, co to je, furt. A útočit na tohle město. Asi není žádný záměr útočit na tohle město dál. Bylo to Blackthornovo rozhodnutí, nebo je tady někdo, kdo tahá za nitky? Valaimský voják. Sire Alvine. Alvine. Mluv. Banda žoldáků míří tímhle směrem. Tady to je něco, na co se potřebuji podívat. Asi rozprašte okamžitě. Takže on zdrhnul. On řekl jako, já mám něco na práci, musím se na něco podívat a vy to vyřešte. A zdrhnul. Nebudu zase hned... Budu hned útočit. No tak to už nejedu. No poraž všechny nepřátelé. No takže za mě... Je to... Vypadá to jako hrozně propracovaná. Nejenom, že vypadá, je to. Hrozně propracovaný. Podobný tomu Final Fantasy, i když je to zpracovaný jinak a jsou tady tahový souboje. A... spousta věcí, které tam je, spousta statistik, spousta všeho, takže super. To se mi hrozně líbí. Ty levely, jak se tam levelujou, normální levely, pak nějaký dev levely, ještě polovinu věcí vůbec neznám, nevím, k čemu to je, jak se to používá, to je super, že se na to dá pořád přicházet. A taky by stačilo přečíst si ten návod, co tam je. Takže to je parádní. Akorát, že teda za trošku mě tam jako odrazuje to, že ty souboje jsou strašně dlouhý. Protože prostě tam je hromada nepřátel. A teďka já musím se všema naplánovat útok, kam půjdou, na koho budou útočit. Párkrát si seknou, jo? Pak hrajou zase všichni ty nepřátelé, pak zase všichni ty mý. A je to strašně dlouhavý. Tohle, jestli takhle bude furt dál. Já jsem na úplném začátku, podle mě. Takže jestli to bude takhle dál, tak to většina hry se odehrává jenom na nějakým bojišti, pak se tam párkrát něco promluví. Někam odejdu. Jenom na té hlavní mapě je to takový symbolický, jenom že někam přejdu. A tam se zase začne bojovat tenhle ten boj. A není to ani extra nějak zábavný.
Ne, že by to bylo jako úplně nudný, ale kdyby to bylo třeba jenom krátký, když zabiju jednoho nepřítele, ale i tak, jo. Já tyhle tahový boje moc nemám rád, nebo nemám, jako ne, že by mi nějak extra vadili, ale právě díky tomu, že je to hrozně takový pomalý. A já můžu mít tady je vidět, zrovna 7 různých postav a tím se to ještě všechno zpomaluje, že prostě 7 postav někam chodí, něco dělá, teď když někam dojde, tak už nemá energie na to, aby sekali a tak dále. I když je to zase udělaný tak dobře, zase s tím repem, že já třeba někam můžu dojít, dojde mi ta energie na to chození. Že už nemůžu udělat ani krok, ale díky tomu, že můžu vlastně, tam jak je ta část, ten over, že to můžu jako přetočit do toho overu při boji, tak já vlastně někam dojdu a ještě můžu většinou začít aspoň jeden útok. Tak zase tohle je dobrý nápad. No ale stejně. A ještě když tam mám těch postav tolik, tak teďka o všechny se starat, všem dávat nějaký vybavení, i když já jsem to udělal jednou a pak už jsem se o to nestaral, protože zatím jsem žádný lepší nenašel. Ale potom, když člověk nachází nějaký věci a teď to má těm lidem dávat, teď všem mám dávat nějaký coiny, každému jiný. To je 7 různých coinů, teď to dám nějaký postavě, která umře a ona to už nemá, pak to musím doma koupit, a to musím všechno vyrábět a někomu to přiřazovat. A ten nový člověk, který tam přišel po tom, co umřel, tak ten má zase úplně jiný statistiky. Tak to je úplně chaos. Já mám proto radši, když mám jenom pár postav, ideálně jednu. A když už maximálně, tak třeba ty 4. A který jsou se mnou furt a nemůžou úplně umřít. A když umřou, tak se oživějí, anebo třeba úplně neumřou a musí se mu nějak zpamatovat. Tak to je pro mě lepší, protože oni mají furt nějaký statistiky, nějak se s nima zžiju. A už vím, na co oni se specializují, co si vylepšují a co jim mám dávat a nedávat a tak a meče tomuhle a sekery jinému. A neměnějí se mi furt pod rukama a není jich tolik. Takže to ještě jde, ale tady jak je jich hromada. A teďka ještě mě to tam pustí, aniž bych si najmul další, takže teďka se můžu dostat klidně do boje, kde už nebudu mít šanci, protože mám 4 postavy. Takže bych si měl vzít těch, abych jich měl 7. A ty budou mít zase levely 0. Teďka oni tam budou zase jenom dávat facky a zabíjet je za 1. Takže tohle je na tom trošku, což se mi moc nelíbí. Třeba v tom Final Fantasy 7, o kterém mluvím pořád, tak tam jsem měl taky nějakou partičku. Občas se to tam proměňovalo, občas některá postava nebyla dostupná, pak se tam zase třeba vrátila. Ale bylo to jenom pár postav. A ne tady těch vlastně asi nekonečno, když mi furt umírají. Předpokládám, že když mi umře ta hlavní, tak je konec. Nebo ta druhá hlavní, ten lamák, ta lemra. Ale ty ostatní jsou takový normální, který se pořád tam můžou najímat nový a nový a nový. Takže tohle je taková nevýhoda pro mě, no. No a skoro nikam jsem se nedostal, protože je to strašně zabržděný a pomalý, no. Normálně bych si chtěl projít ty speciální, ten vít všechny ty patra, tam bych dostal nějaký, tam v té tréninkové věži, tam bych dostal nějaký odměny, to bych všechno chtěl. Ale tím, jak je to hrozně pomalý ty souboje, tak jsem tam radši už nešel. Stejně tak ten speciální šachovnický mod, nebo co to bylo, 6 hitů mám mu dát, nevím, co to znamená. Jsem myslel, že jako 6x ho za kolo trefit. Akorát, že já jsem ho úplně zabil, to jsem asi třeba neměl dělat a už jsem to měl splněný, tak nevím, jak se to mělo udělat. No, takže za mě jako docela hodně propracovaný, ale ten boj, a ještě v tom boji, já nevím, to snad někde musí vypnout v nějakém nastavení nebo někde. Protože tam prostě já už to dávno umím. Teďka já chci, já to tady teďka nemám. Tady teprve, dobře, já to odstartuju sám se sebou, jenom s jedním. No teďka mission start, a zase takový zpomalený. Proč to odjede ta obrazovka, proč to tady půl hodiny je, proč to tam znova se vrátí, proč to prostě není hned, jo, nebo aspoň kdyby to šlo odmáčknout. Ale nejde, já musím prostě čekat, až on tam odjede, přijede, znova se to tam objeví a tak. No a teďka já hraju. A já chci třeba jít. Tak zmáčknu, že chci jít. A teď mi to tam píše furt tuhle tu tabulku, vyber kam chceš jít xem. Když to už vím, už jsem to dělal milionkrát, tak to musím odmáčknout. Pak tam teprve jít. Jdu tam. Teď jako zase, chceš tam jít nebo to chceš zrušit? No, chápu, že bych se mohl ukliknout.
ale tak jako když už to dělám milionkrát, tak tam jdu. Takže už dvě kliknutí navíc dělám. No a stejně tak, když to chci ukončit ten, to kolo, tak tady, jak jsem teda se dovtípil, tak defend znamená, že ta postava teďka přestane hrát a bude hrát ta další. A až ta dohraje, tak bude hrát zase tadle. Protože jsem jenom jako vynechal část. A když chci vynechat úplně celý kolo, tak musím dát to druhý. No a teďka, když já tady něco z toho dám, tak musím prostě tmáčknout. Chceš to opravdu udělat? Ano. Teď mi to tady radí to, co už dávno vím. Nebo radí, jako ono chce, abych to tady nastavil, jo. Jak kolik chci vyplejtvat toho repu. Chceš to opravdu tak udělat? Ano. Teď mi to tady píše zase. Abych se natočil, kam budu koukat. Tak se natočím, kam chci koukat. Chceš to opravdu tak udělat? Ano, chci. A teprv teď je to odmačkaný. No to je prostě šílený zdržování. Ale já nevím, tohle bys přece snad měl jít někde vypnout v nastavení. Já se tam ještě zkusím podívat, jestli se tam dostanu tady odsaď. Protože to je šílený tady odklikávat pět různých voleb. Jenom abych ukončil kolo. Jenže oni do mě teďka budou útočit půl hodiny. No za celou dobu jsem se nezjistil vlastně, jak ten boj funguje, protože tam je ukazatel. Na konci toho ukazatele je crit. Část critical. Já jsem si myslel, že když trefím, tak zasáhnu toho nepřítele kriticky. Asi to tak i je. Ale někdy, i když to trefím úplně mimo, tak ho taky trefím. Ale asi ne kriticky, jo. Ale většinou ho netrefím vůbec, takže asi to bude tak, že když to trefím mimo, tak ho to trefí málo a jak mám ještě slabý postavy, tak ho netrefím většinou vůbec. A když ho trefím v tom kritikálu, tak ho trefím asi hodně. Tak asi tak to je. Ale nezjistil jsem nikdy, jestli jako čím dál to zmáčknu, ať je to v kritikálu nebo není, ale ten kritikál je asi vždycky na konci, tak jestli čím dál, tak tím dám větší ránu. Protože mi přišlo, že ten kritikál, kde byl dlouhej, a já jsem to zmáčk ke konci, takže jsem dal větší ránu, než když jsem trefil taky kritikál, ale blíž. Ale nevím. To je jenom takový můj dojem. No a tady nemůžu dát žádný nastavení. Startem nic. No, takže tady to neudělám. Já to asi tady odsaď se ani nekvitnu nijak. Bych musel umřít. No, tady odsaď se prostě nedostanu. No, tohle tady se můžu dívat. Takhle jsem se posunul. A nebo kdyby šel aspoň zrychlit to, jak hrajou ty počítače, ale to je zase potom blbý, jo, když oni tam skáčou úplně jak šašci rychle. To je taky o ničem, no. Prostě je to takový zpomalený hrozně. A přitom tak propracovaný a takový zpomalený boj. Nevím, co to má znamená. Já bych se tady mohl ještě zkusit nechat zabít, abych viděl, co se stane. To by mohlo být zajímavý. Když teďka už jsem to zapnul pro jednu postavu jenom. Já bych třeba chtěl si teďka sundat brnění a to taky nějak nejde. Ale jo, oni mě dorazí za chvíli. No to jde jenom na té hlavní mapě, kde si vyvolám to menu a tam si můžu předávat předměty mezi partou a tak. Což mi přišlo na začátku trošku zmatený, že jsem neviděl to číslo vpravo dole, kolik těch věcí vlastně. Se tam ukazují všechny věci, které mají všechny postavy, anebo je nikdo nemá, ale máme je prostě u sebe. A dám tady prostě jenom end. No a když si vyberu nějakou věc, kterou má někdo jiný zrovna u sebe oblečenou nebo vybavenou, tak já si ji můžu od něj vzít. Což je vlastně nakonec dobrý nápad. Akorát je to takový divně nepřehledný. No a bych chtěl, aby hned vedle té věci, která je tam v seznamu, aby tam bylo nějaká ikonka, abych viděl, že někdo ji má zrovna u sebe. Že se jen tak neválí v batohu. A ne, abych nemusel koukat úplně vpravo dolů na nějaké číslo. No, ne, že by to byl takový problém, když už tu vím, že to číslo tam je, ale i tak, no. By to byl, protože na to musím najet a pak se tam podívat, jo. Kdybych rovnou v tom seznamu viděl vedle toho názvu nějakou ikonku,
které věci nikdo nemá vybavený, tak by to bylo přehlednější a lepší. Tak mě doražte. On to vzal přesto. Ale líbí se mi tady, že ten počítač taky útočí sám do sebe, nebo trefuje ty svý. Teďka to třeba dělá možná úmyslně, jo. Ale někdy prostě omylem. Ale to se stalo i mně, protože byly podobné postavičky a oni to tam říkali v tom návodu, že si mám podržet to tlačítko R2, ale úplně konec, okamžitě. A tím se mi zvýrazněj ty postavy nepřátelský. Takže opravdu je potřeba to používat, protože jak mám těch postav víc a jsou každou chvíli jiný, právě když si je najmu, což jsem ještě ani neudělal, tak potom se zamíchají mezi ty nepřátelé. A pak jsem tam klidně dvakrát za sebou útočil do své postavy. No. Ještě jsem se smál tomu nepříteli, že on do ní útočí taky. Že hraju s nepřítelem proti němu, pak jsem zjistil, že to byla moje postava. No. Takže pěkný, no, až na ty pomalý boje. Takže asi na hodně dlouhý zimní večery tahle ta hra je přizpůsobena. No, takže já to vypínám. A půjdu vylosovat hru na příště. Což máme tady. A odjedu zpátky. Tady to odstraním. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, ze které budu něco losovat. A to bude... A to bude NES. Takže vezmeme hry z NESu. Šoupnu je tam. Přidám je tam. Zvětším to. A losuju hru. Tak, co pak tam bude teďka? Shinkin Joe. Takže pro změnu další japonská hra. A vůbec nevím co. Samozřejmě zní to jako plošinovka, protože na NESu mi připadá, že je hodně plošinovek. Trošku mi to připomíná, jak se to jmenuje. Já tyhle ninjovský hry. Ninjovskou hru mi to připomíná. Jak se tam leze po zdech. I. Má to asi 3 díly. No a nevím. Tak tu mi to připomíná ten název. No jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda NES a Shinkin Joe. No. Čekám tam nějakýho ninju. Plošinovku s ninjou. Tak uvidíme, jestli se trefím.